Vážené kolegyně zastupitelky, vážení kolegové zastupitelé, vážení hosté, vážení úředníci magistrátu, zaujměte prosím svá místa u hlasovacích zařízení, mimochodem inovovaných hlasovacích zařízení, protože na posledním zastupitelstvu města se ukázalo, že tam to, co jsme tady používali doteď, má svůj zenit za sebou. A tahle ta zařízení budou mimo jiné sloužit jako stále vybavení té jednací síně v Podmoklech, která bude uvedena do provozu tento měsíc. Ovšem zatím jako kulturní sál, teprve zářijové zastupitelstvo města by mělo zasedat v téhleté nové místnosti. Takže dovolte mi, abych vás přivítal na 7. veřejném zasedání zastupitelstva města v tomto roce. Opět upozorňuji, že zasedání zastupitelstva města je pořizován obrazový a zvukový záznam, který bude zveřejněn na internetových stránkách statutárního města Děčín. Zasedání zastupitelstva města bylo řádně svoláno a vyhlášeno na úřední desce, na webových stránkách města i v tisku. Materiály byly všem členům zastupitelstva doručeny. Konstatuji, že na zasedání zastupitelstva města je přítomná nadpoloviční většina všech členů zastupitelstva a zasedání tedy je usnášení schopné. Omluveni jsou pan inženýr Vojtěch Nádvorník, paní magistra Ivana Pošová, pan zastupitel Jiří Kasl, pan magistr Martin Pošta, pan Jaroslav Foldina, pan Jakub Houška a pan inženýr Jiří Aster. Pozdní příchod avizuje Václav Němeček a Petr Tancár a dřívejší odchod avizují pan inženýr Smíšek a pan zastupitel Němeček kolem 15.30, paní inženýrka Lehká kolem 14.30, protože má další povinnosti, a inženýr Palička v 11.15. Zápisy z předcházejících zasedání byly k nahlédnutí na oddělení organizačním našeho magistrátu. Mohu konstatovat, že proti zápisům nebyly vzneseny žádné námitky a tím se zápisy pokládají za schválené. Navrhuji, aby ověřovateli zápisu z dnešního zasedání byli určeni paní Jitka Flachsová a pan magistr Oto Chmelík. Má někdo z přítomných zastupitelů výhrady k tomuto návrhu? Pokud tomu tak není, určíme tedy hlasováním ověřovatele zápisu paní Jitku Flachsovou a magistra Chmelíka. Prosím, pojďme hlasovat. Pro 16 přítomných zastupitelů, zdrželi se 2, usnesení bylo přijato. Takže máme určený ověřovatele zápisu. Dále zapisovatelkou z dnešního zasedání zastupitelstva města určuji úřednici magistrátu paní Danu Zárubovou. Dámy a pánové, doporučuji, aby návrhová komise pracovala ve složení předseda pan inženýr Radek Kudrnáč a členové pan inženýr Tomáš Brčák a pan zastupitel Radek Dvořák. Má někdo z přítomných zastupitelů výhrady k takto navržené návrhové komisi? Pokud tomu tak není, pojďme tedy hlasovat. Můžeme. Pro hlasovalo 17 přítomných zastupitelů, jeden se hlasování zdržel, čili konstatuji, že návrhová komise ve složení předseda inženýr Radek Kudrnáč a členové inženýr Brčák a Radek Dvořák byla zvolena. Dnešní program se bude řídit body jednání, které jste obdrželi v elektronické podobě. A včera, tedy ve středu, jste dodatečně na portál zastupitele obdrželi následující materiály. Je to ZM 2307 0501
a nejedná se o nic jiného, než o zprávu o činnosti orgánů města. Avizuji, že diskuse občanů začne ve 14 hodin s tím, že se zase samozřejmě ten započatý projednávaný bod dokončí. Nevidím nikoho přihlášeného do diskuse. Pojďme tedy hlasovat o navrženém programu. Pro přijetí tohoto návrhu hlasovalo 17 přítomných zastupitelů. Takže program byl schválen. Máme tady tabulu rásu teďka zrovna. Takže můžeme postupovat podle schváleného programu. A prvním bodem, který máme v tomto programu, je zápis zasedání finančního výboru zastupitelstva číslo 4 2023 ze 17. dubna 2023 a je to materiál 2307-03-01. Nevidím nikoho přihlášeného do diskuse. Pojďme tedy hlasovat, že tento materiál, pardon, viděl jsem tam teďka, že tam blikl pan Daniel Valko jako přihlášený do diskuse, nebo Martin Kupš. Pan Žejdu Kupš, máte slovo, pane. Děkuji za slovo, dobrý den, kolegyně a kolegové. Už je to relativně dlouho, co se konal tento finanční výbor, to zasedání je to 1,5 měsíce, ale protože kolega Valko byl ten den nemocný a já jsem měl tu čest být vést to jednání, tak jenom si dovolím krátkou informaci k tomu. Jedním z bodů bylo financování provozu sportovních zařízení v majetku města. My jsme jako finanční výbor o tom vedli diskuzi, jestli ten současný stav je uspokojivý nebo není, a shodli jsme se na tom, že by bylo velmi více než vhodné udělat revizi a analýzu toho stavu a možností, jak by to mohlo do budoucna nebo mělo do budoucna vypadat. S tím, že v současné době se o naše sportoviště starají ty sportovní kluby a určitě jako alternativa k tomu, která by se mohla a měla posoudit, je, že by si to město spravovalo samo ta sportovní zařízení. Neříkám, že to tak být musí, ale minimálně, abychom věděli, jestli ta možnost existuje, neexistuje, jak by to vycházelo finančně. Takže tady to bylo usnesení finančního výboru, že doporučujeme zastupitelstvu nechat zpracovat analýzu sportovních zařízení a jejich provozu s cílem právě buď potvrdit, že současný stav je ten pro město nejvýhodnější, anebo naopak, že by mělo dojít v budoucnu ke změně a mělo by to město se starat o ta sportoviště samo. Dalším bodem byl kontokorentní úvěr, ten už jsme schválili na minulém zastupitelstvu a v neposledním bodem bylo i diskuze ohledně hazardu. Zde finanční výbor už v lednu doporučil zastupitelstvu hledat vhodné způsoby, jak ten hazard regulovat nebo neregulovat. Takže teď na tom finančním výboru my jsme od kolegy Šefary slyšeli, jaký je aktuální vývoj. To je i v zápisu. A víceméně tím usnesením bylo, že platí, co jsme řekli v lednu, aby se tím zastupitelstvo i rada zabývalo a hledalo případná další řešení, jak s tím dál naložit. To je vše. Děkuji. Děkuji panu zastupiteli Kupšovi. Nevidím nikoho dalšího přihlášeného do diskuse. Pojďme prosím vzít tento materiál na vědomí a v zápisu máme samozřejmě tyhle ty připomínky, takže se tím budeme jistě zabývat dál. Pojďme hlasovat.
Tak pro 14 přítomných zastupitelů, 4 se zdrželi hlasování, to znamená, že usnesení bylo přijato a tento zápis jsme vzali na vědomí. Dalším bodem je ZM 2307-0302 a měli bychom vzít na vědomí zápis z 5. zasedání kontrolního výboru zastupitelstva města ze dne 25. dubna 2023. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pan zastupitel Zdobinský. Jo, děkuji. Ještě to s tím neumím. Já bych si dovolil položit otázku k bodu 3 programu, který se nazývá problematika zápůjčky knih Národního muzea. To téma je zřejmé. Pak, když si to přečtu, tak tam je dále nějaká chaotická diskuze o různých věcech. Nakonec je to v polovině toho tématu uzavřeno hlasováním. Vůbec z toho netuším, o čem z té diskuze se hlasovalo. A pak se pokračovalo v další diskuzi. Tak já vůbec nechápu, jaký je závěr toho tématu zápůjčky knih Národního muzea. Naprosto chaotické a bez jakéhokoliv závěru. Nevím, co kontrolní výbor vyšetřil, co zjistil nebo nezjistil, jaké vyvodil závěry. Děkuju. Děkuji. Podle mého názoru, pokud nechce nikdo z kontrolního výboru, který byl tomu jednání přítomen, upřesnit, tak zjistíme podrobnosti a jak se věci mají i u ředitelky zámku a dáme informaci na příštím zastupitelstvu města, které bude jednat 29. června, to znamená tento měsíc. Pan inženýr Kupš. Už. Děkuji za slovo. Já bych se jenom chtěl zeptat k tématu, které už jsem tady nakousl minule. V tom zápisu si můžeme přečíst, že další jednání kontrolního výboru mělo být 23. května, tak jestli bylo. A tím, že ani dneska nemáme na programu volbu předsedy, tak je otázka, kdy vůbec bude další jednání kontrolního výboru. Vzhledem k tomu, že další zastupitelstvo je těsně před prázdninami, pak 2 měsíce prázdnin, takže to vypadá, že asi stačí, když se sejde kontrolní výbor někdy v září, v říjnu zase. Je to tak? Děkuju. Kontrolní výbor se sejde tak, jak bude svolán. To znamená, že může i podle svého dosavadního plánu činnosti pracovat a myslím si, že do dalšího zastupitelstva, dalšího jednání zastupitelstva přijdeme s návrhem na předsedu kontrolního výboru. Pan inženýr Kupš. No, ten kontrolní výbor se nemůže svolat sám, svolává ho předseda podle jednacího řádu a když to předsedu nemá, tak se těžko svolá. Takže to je právě to, na co jsem já tady narážel už minule, že nebylo svoláno už zasedání v květnu, v červnu nebude žádné další. Jak jsem řekl, pak jsou prázdniny, kdy většina lidí nějak je pryč, takže je otázka, jestli vůbec by byl usnášení schopný a máme z toho rázem 4 měsíce, kdy se ten kontrolní výbor nesejde. Takže to jenom si myslím, že tady už bylo dost času něco dohodnout a i my jako opozice jsme se shodli na jednom jméně, to jméno jsme řekli primátorovi, takže nevím, jak to bylo nebo nebylo diskutováno v koalici, ale opozice ten návrh dala. Takže je smutné, že se to prostě tady neřeší. Děkuji. Děkuji, pan zastupitel Zdobinský. Děkuji za slovo. Mě poněkud překvapuje vyjádření pana primátora k mému dotazu. Zdá se mi poněkud absurdní,
aby někdy ex post někdo vysvětloval, co vlastně v tom zápisu bylo, o čem se tam jednalo. A my jsme dneska hlasovali o tom, že ten zápis máme vzít na vědomí. Naprosto nepochopitelné pro mě. Děkuju. Děkuju. Ještě má slovo pan zastupitel Zdobinský. Já se omlouvám, to jsem omylem zmáčknul. Děkuji. Tak, nevidím nikoho dalšího přihlášeného do diskuse. Pojďme tady hlasovat. A pan Valko? Děkuji za slovo. Já bych tomuhle chtěl akorát pouze uvést, že v rámci kontrolního výboru máme jednací řád, stejně jako finanční výbor. A zde je uvedeno, že tady je ještě jedna možnost, jakým způsobem nepřerušit fungování kontrolního výboru. A to je, že vlastně na základě zastupitelstva se svolá ten kontrolní výbor. To znamená, je možností, že by se vlastně zde navrhl ten termín bez pana předsedy a pak by mohl kontrolní výbor v nějakém termínu být, což znamená, nedošlo by k té časové prodlevě, kterou vnímám taky jako problematickou, stejně jako pan Kupš, takže zde jenom informuji o tom, že tady je takováto alternativa, která by mohla nahradit víceméně toho předsedu, který momentálně není zvolený. Děkuju. Pan zastupitel Sklenář. Dobrý den. Nemůžu mluvit za ostatní, ale co se týče mě, tak se mnou nikdo nic nediskutoval, co se týče kontrolního výboru. Jo? Děkuju. Děkuju. Tak pojďme prosím hlasovat o tom, že vezmeme tento materiál na vědomí. Tak pro hlasovalo 12 přítomných zastupitelů, proti 1, 5 se zdrželo hlasování, čili usnesení nebylo přijato. Tak jsme u bodu 23.07.03.03 a projednáváme žádost Univerzity Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem, Fakulty strojního inženýrství, o bezúplatný převod hasičského vznášedla Hovercraft HTI 525 s přepravním vozíkem MTASRL z vlastnictví statutárního města Děčín do vlastnictví Univerzity Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem se sídlem Ústí nad Labem a rozhodujeme o bezúplatném převodu hasičského vznášedla Hovercraft HTI 525 s přepravním vozíkem MTASRL z vlastnictví statutárního města Děčín do vlastnictví Univerzity Jana Evangelisty Purkyně. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pan zastupitel Zdobinský. Děkuji za slovo. Pokud někdo si pamatuje historii a sledoval osud toho vznášedla, tak já myslím, že jsme ho koupili, bohužel jsem nenašel tu částku, ale pokud si vzpomínám, tak to bylo za částku se 6 nulama, s tím, že nikdy ta věc nesloužila, stále se opravovala a dneska bychom to měli odevzdat za nulu. Čili jeden z nejhorších obchodů, které město Děčín udělalo. Předpokládám, že samo o sobě to vznášedlo může mít nulovou hodnotu, ale pochybuji o tom, že nulovou hodnotu má ten vozík. Takže přemýšlejme o tom, jestli opravdu jsme tak bohaté město, že si můžeme dovolit nakupovat takovéhle zařízení a pak je v pohodě rozdávat. Děkuju.
Děkuji. V materiálu máte i to, že tohleto zařízení bylo nakoupeno někdy v roce 2012-2013 po povodních. Pan magistr Chmelík. Dobrý den, kolegyně, kolegové, děkuji za slovo. Já bych se v souvislosti chtěl zeptat, vidím nebo čtu důvodovou zprávu a zajímá mě, jakým způsobem bude v Dolním Žlebu zajišťovaná záchranná služba. Protože jestli si vzpomínám argumentaci před těmi 10 lety, kdy se to vznášedlo pořizovalo, tak jeden z argumentů byl, že musíme platit v době povodní pohotovost na železnici. To byl finanční argument tenkrát. Takže teď tady máme na stěně nějaké možnosti. Mluví se tady o letecké přepravě, železnici, přepravě po vodě, ale to řešení tam není. Takže mě to zajímá vlastně, v jaké situaci občané Dolního Žlebu jsou nyní nebo budou v případě nějaké mimořádné události, povodně a podobně. Děkuji. Děkuji. Pan zastupitel Sklenář. Tak ještě jednou dobrý den. Já si myslím, že město za toto vznášedlo utratilo nemalé peníze, ať už při pořizování, při opravě, nákupu nového motoru, výměny tohoto motoru a podobně. A ještě nedávno jsem slyšel jakýsi názor, že jsme schopní ho prodat za nějakých 30-40 tisíc. Jo, také bych upozornil i na ten vozík, jako na ten vlek, na kterým se to teda vozí, protože jako ten má svoji určitou hodnotu. Tak vůbec nevím, proč bychom se toho měli zbavovat zdarma a proč bychom se to neměli prostě pokusit za nějaké takové peníze prodat. Děkuji. Děkuji. Tak pokud jde o důvod, proč bychom se toho měli zbavovat zdarma, tak ten je napsaný v té důvodové zprávě. Pokud jde o tu připomínku předchozí o tom, zda tahleto zařízení nebude chybět v tom krizovém vybavení, tak samozřejmě mezi tím, zatímco se ukázalo, že to zařízení je dobré, tak možná pro propagaci a pro nějaké ukázkové jízdy, a jinak, že je velmi problematicky využitelné i v těch krizových situacích, tak mezi tím se vlastně pořídili i z dotačních prostředků další prostředky, které tohleto vznášedlo nahradí. Hasičské jednotky jsou vybaveny čluny, a to nejenom naše hasičské jednotky, ale i profesionální hasiči, kteří tady sídlí u té benzínové pumpy. A to vznášedlo skutečně víc stálo v servisu nebo v garáži rozebrané, než aby mohlo plnohodnotně sloužit. Proto pokud by mohlo posloužit aspoň nějakému dalšímu vývoji, případně něčemu, tak navrhuje rada města, abychom to zařízení věnovali té akademické instituci. Pan Žilin Brčák. Děkuji za slovo, dobrý den. Já tady panu Sklenářovi odpovím, že určitě má pravdu, že ten samotný vlek prostě tu cenu má, ale já tady v tom bodě ten bod podpořím kvůli tomu, že si myslím, že to je podpora prostě vzdělanosti, technické vzdělanosti v našem regionu. Takže jako to mi to připadne účelný se toho znášedla prostě jako tímto způsobem zbavit, jinak souhlasím absolutně. Děkuji. Pan inženýr Kupš. Děkuji za slovo. Já navážu na kolegu Brčáka, protože to vidím velmi podobně. Ano, je pravda, že to vznášedlo už stálo město nemalé peníze, ale na druhou stranu ty už tam stejně nikdo nevrátí. Pro nás to vznášedlo, řekl bych, teďko má dokonce zápornou hodnotu. Zrovna, myslím, na minulém, předminulém zastupitelstvu jsme si odhlasovali, že budeme platit nemalé peníze z důvodu soudního sporu ohledně opravy motoru, a z mého pohledu je důležité spolupracovat i s univerzitami tady v tom regionu, a tady to je jedna z těch možností, jak tu univerzitu Ústeckou můžeme podpořit, můžeme navázat nějakou spolupráci, případně ji dále rozvíjet, takže já podpořím tady ten bod, abychom darovali univerzitě vznášedlo, které pro nás nemá žádnou kladnou hodnotu.
buď je nulová, nebo dokonce záporná. Co se týká toho vozíku, ano, i zde rozumím argumentům, ten určitě hodnotu má, dal by se prodat, ale bral bych to prostě jako součást podpory té univerzity a patří to k tomu znášedlu, takže za mě osobně to podpořím. Děkuji. Děkuji. Pokud jde o ten vozík, tak my jsme o tom samozřejmě diskutovali i na radě. Ptali jsme se, jestli je použitelný na něco jiného. On je vyroben vysloveně účelově pod tehle ten člun. Ani nějaký jiný dopravní prostředek se na něm dá převážet jen velmi těžko. Proto souhlasím s tím, co tady řekl pan kolega Kupš, že jako celek se to pořídilo, jako celek, ať to jde z baráku. Nevidím nikoho dalšího přihlášeného do diskuse. Pojďme se tedy pokusit přijmout toto usnesení navržené. Hlasujme. Pro hlasovalo 16 přítomných zastupitelů, zdrželi se hlasování 2, takže usnesení bylo přijato. 23.07.03.04 je bod, kterým zastupitelstvo města schvaluje uzavření veřejnoprávní smlouvy o přenosu příslušnosti k projednávání přestupků mezi statutárním městem Děčín a obcí Kámen. Víte, že je to další ze série materiálů, které tady máme už na třetím zastupitelstvu, kdy přejímáme část přeneseného výkonu státní správy z těch menších a malých okolních obcí na sebe. Takže pojďme prosím hlasovat. Pro hlasovalo 14 přítomných zastupitelů, 4 se zdrželi hlasování, takže usnesení bylo přijato. A na to navazuje bod, který má totožnou podstatu a jedná se o uzavření veřejnoprávní smlouvy o přenosu příslušnosti k projednávání přestupků mezi statutárním městem Děčín a obcí Labská Stráň. Opět nevidím nikoho přihlášeného do diskuse. Pojďme hlasovat. Pro hlasovalo 15 přítomných zastupitelů, 3 se hlasování zdrželi, čili i toto usnesení bylo přijato. A vzhledem k tomu, že nastává blok pozemků, předávám slovo panu náměstkovi inženýru Smíškovi. Zdravím vás. A nyní můžeme postupovat tedy podle schváleného programu. A prvním usnesením je usnesení ZM 23.07.04.01, kdy zastupitelstvo města projednalo návrh na prodej pozemku v katastrálním úřadě Podmukly a nezveřejňuje záměr města prodat část pozemku. Parcelní číslo 2889/65, katastrální úřad Podmukly. Prosím diskuzi. Nikdo není přihlášený, tak prosím hlasování. Hlasovalo pro 13, proti 0, zdrželo se 5, materiál nebyl schválen. Dalším bodem je usnesení 23.07.04.02. Zastupitelstvo města projednalo návrh na prodej části pozemku v katastrálním úřadu Chlum u Děčína a nezveřejňuje záměr města prodat část pozemku 1037/1 katastrální úřad Chlum u Děčína, území. Prosím diskuzi.
Pan kolega Brčák. Děkuji za slovo, pane Smíšku. Já vím, že to čtete poprvé v životě, ale to není katastrální úřad, ale katastrální území, což byste jako předkladatel toho materiálu mohl vědět. Děkuji. Děkuji za hodnotnou poznámku. Opravil jsem se, asi jste to neslyšel. Prosím o hlasování. Pro 13, proti 0, zdrželo se 5, usnesení nebylo schváleno. Dalším bodem 23070403, zastupitelstvo města projednalo návrh na výkup pozemku v katastrálním území Dolní Žleb a neschvaluje výkup pozemku 596 o výměře 41 metrů čtvereční v katastrálním území Dolní Žleb z majetku společnosti ČES Distribuce Děčín do majetku města. Kolega Chmelík. Děkuji za slovo. Co se týče tady toho pozemku Dolním Žlebu, on vypadá tak na první pohled zbytečně, nicméně navazuje na rozsáhlé pozemky, včetně komunikace, která je ve vlastnictví města. Já se domnívám, že bychom ten pozemek od ČESu převzít měli. Otočím to, kdyby obráceně ten pozemek byl náš a měli jsme tady návrh na jeho prodej, tak bychom ten prodej pravděpodobně neschválili s argumentací, že tam třeba můžeme v budoucnosti rozšířit o kousek tu komunikaci. Jo, i kdyby se jednalo v těchto místech, speciálně v Dolním Žlebu, kdy skutečně ty komunikace tam hrajou roli desítky centimetrů, tak mi přijde škoda, aby jsme tuto drobnost nepřevzali. Co se týče údržby, už je to absolutní detail. Když se podíváte na mapu, co vlastníme okolo, tak je to úplně nic. Takže já doporučuji, aby jsme ten pozemek převzali od ČESu. S ČESem realizujeme spousta výměn, prodáváme jim pozemky pod rozvodnami a podobně. Myslím si, že jsme schopni se s nima domluvit na nějaké rozumné cestě. Děkuji. Pan kolega Brčák. Já jsem v tom materiálu spíš nenašel vyjádření osadního výboru. Já teda nevím, jestli si to tam o to ty našel, ale prostě v Dolním Žlebu všechno má být s vyjádřením osadního výboru a tady jsem to nenašel, tudíž já nemůžu pro tento materiál z tohoto principu hlasovat. Děkuju. Kolega Kupš. Děkuji. Já souhlasím s kolegou Chmelíkem, že ten pozemek je relativně malý, navazuje na naše pozemky, takže mám stejný názor jako kolega Chmelík. Děkuji. Tak, nikdo už není přihlášen do diskuze, prosím o hlasování. Pro 8, proti 3, zdrželo se 7. Materiál nebyl schválen. Usnesení ZM 23070404. Zastupitelstvo města projednalo návrh na prodej pozemku v katastrálním území prostřední Žleb a zveřejňuje záměr města prodat parcelní číslo 103/7 katastrální území prostřední Žleb o výměře 357 metrů čtverečních. Prosím diskuzi. Prosím hlasování. Pro 13, proti 1, zdrželo se 4, materiál nebyl schválen. Dalším materiálem je ZM 23070405. Zastupitelstvo města projednalo návrh na prodej pozemku v katastrálním území Běla u Děčína a zveřejňuje záměr města prodat pozemek 257/27 katastrální území Běla u Děčína o výměře 96 metrů čtverečních. Prosím o hlasování.
Pro 12, proti 0, zdrželo se 5, jeden nehlasoval, materiál nebyl přijat. Dalším materiálem 2307-0406 zastupitelstvo města projednalo návrh na prodej části pozemku v katastrálním území Podmokly a zveřejňuje záměr města pro část pozemku 2037/1 katastrální území Podmokly o výměrách dle geometrického plánu, který bude vyhotoven. Otevírám diskuzi. Kolega Zdobinský. Můžu? Já tady si dovolím poznámku, protože se jedná o pozemek před a za garážemi a jsou to řadové garáže, tak jsem toho názoru, že buď by mělo přejít do vlastnictví všech garážníků, měl ten pozemek přejít do vlastnictví všech těch garážníků, a nebo nikomu, že by to mělo zůstat uceleně a že by ta... to uspořádání tam mělo zůstat stejné. Děkuji. Kolega Chmelík. Souhlasím s panem Zdobinským, ono se o tom také v tom materiálu píše. A já se domnívám, že to usnesení by mělo znít na prodej všech těch pozemků před těmi garážemi. Ten záměr by měl být široký, nikoliv jenom na ty pozemky, o které si ti dotyční požádali. Jo? A v tom smyslu je i ta argumentace v tom materiálu, takže já bych si dovolil dát pozměňovací návrh, aby jsme v tom usnesení se pokusili schválit záměr prodat všechny pozemky před těmi vjezdy do garáží. Dobrá, tedy registruji návrh pro návrhovou komisi, jestli to tak je. Kolega Zdobinský. Ta moje poznámka byla směřována k tomu, že jsem přesvědčen o tom, že ten pozemek před těmi garážemi by měl zůstat jako jeden celek, jako jedno parcelní číslo, s tím, že by tam nastalo případně podílové spoluvlastnictví. A nemyslím si, že je vhodné, aby potom došlo k tomu, že zase někteří vlastníci koupí, někteří nekoupí. A navíc oni tam můžou realizovat stavbu na tom pozemku. A někdo tam tu stavbu a nebude síla, aby jsme mu to zamítli. Děkuji, pánové, že jste sticha. Pardon, kolega Kupš. Děkuji. Já ještě k tomu pozměňovacímu návrhu bych se ale chtěl zeptat, jak je to myšlený, protože pokud se budou prodávat i ty pozemky za garážemi, pokud každý ten vlastník těch garáží si koupí ten svůj kousek, tak vlastně na něj nebude mít ani přístup. Jo, protože tam jsou kolem další pozemky. Od těch pozemků, co jsou před garážemi, ano, tam rozumím tomu, že přístup ke každému jednotlivě zvlášť bude z té silnice, z té ulice, ale k těm pozemkům za garážím, pokud je rozkouskujeme, tak vlastně teoreticky se může stát, že se tam ti jednotliví vlastníci těch jednotlivých kousků ani nedostanou. Takže to mi moc nedává smysl prodávat to po částech za těmi garážemi. Kolega Chmelík. Já ten svůj pozměňovací návrh stahuji, protože je to zjevně komplikovanější, než jsem si myslel. Takže beru zpět pozměňovací návrh. Pan zastupitel Zdobinský. Děkuji za slovo. Já bych si dovolil reagovat na kolegu Kupše s tím, že ten problém, který tady nadnesl, vyřeší dveře. Děkuji. Za mě ještě tedy návrh vzhledem k diskuzi, která právě proběhla, abychom materiál stáhli a připravili tak, aby ho vyhovoval více námitkám, které tady zazněly. Tak materiál mohu tedy stáhnout. Tak dalším materiálem je ZM 2307-0407.
Zastupitelstvo města projednalo návrh na prodej pozemků v katastrálním území Chrochvice a zveřejňuje záměr města prodat pozemky parcelní číslo 21 o výměře 133 metrů čtverečních a parcelní číslo 22/1 o výměře 420 metrů čtverečních vše v katastrálním území Chrochvice. Prosím diskuzi. Prosím hlasování. A pardon, pan Zdobinský. Dovolil v tomto případě upozornit na to, že se jedná o velice problematický pozemek, který je jednak v ochranném pásmu dráhy a také zasažen povodněmi. Čili je potřeba k tomu přistupovat zvláštním způsobem, protože ta obvyklá cena nebude taková, že by jsme tam dosáhli nějaké cenové výhodnosti. Děkuji. Děkuji. Další do diskuze. Prosím hlasování. Pro 12, proti 0, zdrželo se 5, materiál a nehlasoval 1 a materiál nebyl schválen. Posledním materiálem je ZM 23070408. Zastupitelstvo města projednalo návrh na prodej pozemků v katastrálním území Binov a schvaluje prodej pozemků uvedený v materiálu. Prosím diskuzi. Technická, pan Šefara. Střet zájmu. Děkuji, pane Šefaro. Pan zastupitel Chmelík. K tomuto pozemku už jsem se několikrát vyjadřoval, takže pouze musím zopakovat, že se jedná o prodej veřejného prostranství. Podle mého soudu ten pozemek nemůžeme jako město prodat. V případě, že bychom takovéto pozemky prodávali, můžeme dospět k tomu, že budeme za čas prodávat pozemky na Masarykově náměstí například. Takže za mě jednoznačně ne, neprodávat. Děkuji. Pan primátor. Děkuji. Já souhlasím s panem Chmelíkem o tom, že jsme to projednávali už mockrát a já chápu to, že on stále tvrdí, že tento pozemek je nevhodný k prodeji. Opakovaně jsme toto projednávali na radě, opakovaně rada doporučuje, aby tento pozemek byl prodán, protože neexistuje zásadní důvod, pro který by ten pozemek měl zůstávat dál ve vlastnictví města a proto já budu hlasovat pro toto usnesení. Děkuji. Pan zastupitel Zdobinský. Děkuji za slovo, já si dovolím připomínku. Už se to tedy několikrát nepodařilo prohlasovat, tak já bych se rád zeptal, jestli by radu neměl taky zajímat názor zastupitelstva. Děkuji. Děkuji. Někdo další do diskuze? Prosím hlasování. Pro 7, proti 4, zdrželo se 6, nehlasoval 1, materiál nebyl schválen. Děkuji. A to je vše z bloku pozemků. Předávám slovo panu primátorovi. Děkuji. A máme před sebou materiál, který se jmenuje Informace o činnostech orgánů města. Tento materiál jste obdrželi včera na portál zastupitele
a materiál zároveň obsahuje i dotazy a odpovědi z dubnového a květnového zastupitelstva. A tento bod má tedy číslo 23070501 a usnesení navržené zní, že zastupitelstvo města projednalo informace o činnostech orgánů města za období od 24. dubna 23 do 26. května 23 a tyto informace bere na vědomí. Nikdo není přihlášen do diskuse. A Jiří Brčák, prosím. Děkuju. Já musím zareagovat na odpověď, která byla nám poslaná na základě předchozí diskuze na předchozím zastupitelstvu, kdy já jsem se vyjadřoval kriticky k tomu, že jsme tady mohli mít domov důchodců pro seniory a nemáme ho a že to bylo zašantročený. A v té odpovědi, kterou jsme dostali, tak nejen tedy, že se prokázalo to, že jsem měl pravdu, protože 8.7.2021 obdrželo OMH od té společnosti studii pro výstavbu senior rezidence, ale představte si, že ta prezentace proběhla až 19.10. Můžete počítat se mnou, to jsou 4 měsíce. A to ta prezentace proběhla jenom kvůli tomu, že jsem já byl v kontaktu s tou paní, s tou zástupní té společnosti a ona se mi prořekla, že nám prezentaci přece dávno posílali. A že je teda divný, že já jí jakožto náměstek primátora nemám. A ono tady například, a to chci teda, já dávám podnět kontrolnímu výboru, až se někdy sejde k prošetření, jak je možný, že vlastně může odbor magistrátu odeslat odpověď tomu investorovi, že se zatím s prodejem nepočítá, když toto je v pravomoci rady města. Radní chtěli, aby proběhla nějaká prezentace, radní chtěli nějaký doplňující informace. Ti radní ty doplňující informace nedostali. Nedostali je včas. Co já mám teda zprávu, to tady v tom materiálu ještě ani není napsaný, tak nějaké informace proběhly na sociální komisi v průběhu toho času. Potom si vzpomínám, že tedy jsem se dočetl z dalších zápisů, že určité rozhodnutí pramenilo z porady projektů, která proběhla, když já jsem byl zrovna dovolený, takže jsem tam nebyl přítomen a samozřejmě výsledkem bylo to, aby zkrátka jsme ten domov důchodců neměli. Takže myslím si, že není možný, aby porada projektů, což je vlastně porada, kde tedy jsou zástupci města nějakým způsobem, ale jenom ti ve výkonu funkce náměstci plus kompetentní úředníci, tak aby na základě této porady bylo něco tak zásadního, jako je například záměr stavby domova pro seniory, pro mnoho desítek lidí vysloveno zmařeno. Toto je v gesci rady města a je pro mě naprosto nepochopitelné, že je možné, že na základě výstupu z porady projektů je možný, že potom do rady města se tím ostatním radním ty informace ani nedostanou. Takže toto já dávám i jako podnět tedy do kontrolního výboru, zda je tohleto zrovna v souladu se zákonem o obcích a celkově s rozhodováním na městě. Děkuju. Děkuju, pan zastupitel Zdobinský. Děkuju za slovo. Já jsem včera rozeslal e-mail všem zastupitelům, v kterém v odpovědi konstatuji to, že o tom, jestli pozemek zůstane anebo nezůstane ve vlastnictví města, má rozhodovat výhradně zastupitelstvo. Nikdo jiný než zastupitelstvo nemůže k tomu dát žádné stanovisko. A proto se připojuju k tomu, co říká kolega Brčák.
a dávám podnět kontrolnímu výboru, aby přešetřil, zda nedošlo k porušení zákona při rozeslání stanoviska, že pozemek zůstane v majetku města. Děkuji. Děkuji. Pan Žilvin Brčák. Já bych ještě rád poprosil pana tajemníka, aby nám byly poslány všem zastupitelům všechny odpovědi nebo všechna korespondence, která šla z magistrátu směrem k té společnosti K2 Invest, která se o ten pozemek zajímala, protože to nebylo přílohou toho materiálu, i když ten materiál se na přílohu odkazuje. Děkuju. Pane tajemníku, pokud chcete reagovat teď, můžete, nehodláte, děkuju. Nevidím nikoho dalšího přihlášeného do diskuse, pojďme prosím, ano, pan inženýr Kupš. Děkuji za slovo. Já bych ještě k těm zprávám měl dvě prosby nebo otázky. První se týká pana tajemníka, který uvedl, že měl jednání s odbornými pracovníky magistrátu na téma nedokončený dlouhodobý majetek města, tak tady bych chtěl požádat, jestli by bylo možné zaslat zastupitelům přehled toho nedokončeného majetku, kolik už se proinvestovalo, kolik se ještě má proinvestovat, jaký prostě jsou tam následující kroky a kdy přibližně to bude hotový, aby jsme věděli vůbec teda, jaký ten nedokončený dlouhodobý majetek města je a v jakém je stavu a jak to půjde dál. Takže to je na pana tajemníka. A pak bych se chtěl zeptat pana primátora na tři jednání. První se týká jednání s jednatelem společnosti Armex ohledně záměru firmy v areálu Maxičky a záměry v rozvojové zóně Děčín Východ. Tak co tam je nového nebo jaký je stav? Druhý bod je jednání s ředitelkou pobočky ČSOB ohledně bezpečnosti v Podmoklech. A třetí informace bych prosil ohledně jednání s představiteli společnosti Empemont ohledně nabídky měření rychlosti v rámci ORP, takže jestli tady máme nějaké informace, nějaké vůbec nějakou strategii, myšlenky do budoucna a tak dále. Děkuji. Děkuji. Pane tajemníku, chcete reagovat první? Tak já přeji hezký den, dobrý den. V podstatě reakce bude taková, že to, co jste si řekli, aby jsme vám přeposlali, tak přepošlem samozřejmě a jinak asi k tomu nic nemám, protože teď samozřejmě na to nejsem připravený a tady to nemám, takže co nejdřív, jak to bude možné, přepošlu. Děkuji. Děkuji. Já si dovolím odpovědět na ty tři dotazy pana zastupitele Kupše. Takže pokud jde o jednání se společností Armex Holding, respektive s některými jejich představiteli, tak jak jsem napsal, jednalo se o vyjasnění záměrů, u kterých máme společné zájmy, případně nějaké střety. První se týká areálu v Maxičkách nebo na Maxičkách, kde město je vlastníkem pozemků, které dříve vlastnilo Lesy České republiky a které město získalo do vlastnictví od Lesů České republiky výměnou za některé svoje lesní pozemky. Byl jsem ubezpečen vedením společnosti Armex, že na záměru společném o vybudování lesoparku, včetně tedy koupání a přístupu veřejnosti do tohoto areálu se nic nemění, že ten záměr byl zatím utlumen prakticky pouze z finančních důvodů a z důvodů prostě nevhodnosti toho období a té nejistoty, kdy město nebylo vlastníkem těch pozemků, které jsou součástí toho areálu. Zároveň jsme stočili slova i na tu rozvojovou zónu Děčín Východ,
kde společnost Armex vybudovala výrobní halu na výrobu autosoučástí. Ta hala slouží veřejnosti, respektive tedy tomu výrobci. Je to jeden ze zaměstnavatelů ve městě a je to prakticky jeden z prvních obyvatel té budoucí rozvojové zóny Děčín Východ. Společnost Arbex samozřejmě usiluje o koupy některých dalších pozemků, které sousedí bezprostředně s tímhletím majetkem, který se jí podařilo tedy koupit od společnosti Orco Property Group, která dříve zamýšlela v tomto místě vybudovat obchod na bázi oby a podobně. Takže samozřejmě jsme se bavili o tom, že všechny tyhle ty kroky, které ta společnost by učinila vůči těm soukromým vlastníkům, s kterými my nemáme moc na ně možnost působit, takže budou zase sloužit tomu, aby nebyl zhatěn ten záměr vybudování té rozvojové zóny. To znamená, pokud to bude v souladu s územním plánem města a se záměrem města vybudovat tam prostor pro rozvoj podnikání, zaměstnanosti a výroby, tak pak tam nejsme v rozporu. Na druhou stranu jsme si vymezili i my vlastně to, že byť jim by se hodilo třeba koupit ta špička těch pozemků, která patří městu a která bezprostředně navazuje na botanickou zahradu střední zemědělské a zahradní školy Libverda, takže tuto část pozemků město v žádném případě zatím prodat nehodlá, protože ji drží jako rezervu pro to, aby se otevřelo více možností přístupu do téhleté průmyslové zóny a nechceme si teďka zabít vlastně tuto možnost, dokud nebude jasno o vlastnictví a o tom vlastním zastavovacím plánu téhleté průmyslové zóny. Pokud jde o představitele ČSOB v Děčíně a jednání o bezpečnosti v Podmoklech, tak to se týkalo zejména toho, aby se zlepšil pocit bezpečnosti a bezpečí klientů této banky, a to i v případě, že chodí odevzdávat tržbu například podnikatelé do bankomatů, které jsou i přizpůsobeny na příjem bankovek. A tohleto jednání vlastně směřovalo k tomu, abychom se na tuto část Podmokel zaměřili více z hlediska pozornosti městské policie, aby jsme tam v podstatě více pozornosti věnovali právě těm obtěžujícím jedincům, kteří se tam srocují a nepřispívají k tomu pocitu. Ono se tam zatím, musím zaklepat, nic zásadního nestalo, ale spíš jde o to, že ti lidé se necítí komfortně a jde i o ten pocit bezpečnosti, pokud tam máme takovouto bankovní instituci a nejenom kvůli tomu, ale i kvůli tomu, že to je takové vlastně nástupní místo do Děčína při vstupu těch, kteří přijedou vlakem a vylezou před to nádraží. Takže tohle to jsme probírali i následně s městskou policií a s dalšími tím, mimo jiné i s náměstkem Němečkem, který má na starosti vlastně prevenci kriminality. A přijali jsme některá opatření, nebudu říkat jaká, protože je to asi zbytečné, aby jsme tady dávali nikomu případně návod, která k se čemu vyhnout, anebo to. Takže tolik k tomuto. A pokud jde o nabídku měření rychlosti, tak tam v podstatě šlo o návštěvu firmy, která nabízí tato řešení. Nabízí je
na základě prostě souladu s legislativou, ale my jsme v podstatě nepřijali žádný závěr okolo toho, vzali jsme tyhle ty informace na vědomí. Nadále platí to, že jsme řekli, že máme vytipované úseky v Děčíně, kde si myslíme, že by to měření bylo na místě, ale nechceme jít tou cestou, aby to byly vlastně stroj na peníze, na příjmy města, ale chceme, pokud bychom přikročili k tomuto měření, které by bylo sankcionováno, tak chceme, aby to bylo na místech, kde to přinese opravdu efekt. To znamená tam, kde jsou frekventované přechody pro chodce, zastávky autobusů proti sobě, kde jsou školní zařízení nebo dětská zařízení a podobně, aby prostě ta doprava byla sklidněna tam, kde to může mít fatální důsledky, nikoli v tam, kde se to v uvozovkách dobře vybírá a je to stálým zdrojem dobrých příjmů. Takže tolik asi ty tři odpovědi. Bude se tím zabývat dál dopravní komise, budou se tím zabývat ostatní orgány města a zatím o tom nepadlo žádné rozhodnutí v tomto směru. Informativní schůzka. Pan inženýr Brčák je přihlášen do diskuse. Děkuji za slovo. Já tady se chci zeptat, nebo teď jsem to tady. Já jsem se chtěl zeptat pana Smíška, protože tady je napsáno, že vyplynulo tady z nějakého jednání nutnost revitalizace A pod Mokel, primárně před nádražím, což je určitě chvályhodný, tak já bych na vás chtěl jenom apelovat, abyste na to nezapomněl z důvodu toho, že ČVAK by tam měl kopat kanalizaci, v podstatě dost záhy. A projektová příprava a celkově všechny přípravy jsou tam dost jako spožděný. Takže to jenom vás chci vybídnout, abyste se tím opravdu zabýval, protože oni tam v původním plánu bylo, že by měli příští rok již kopat tu kanalizaci. A za mě je to tak, že určitě bychom měli aspoň s tou kanalizací udělat tu stranu těch zastávek před tím nádražím, na té straně aspoň toho nádraží a chodníky, protože i z toho vyplynul jeden z úkolů vlastně ještě na podzim, nebo kdy snad ČVUT by měla řešit nějakou optimalizaci těch míst. Pak chci pochválit, že už se konečně připravuje zakázka o volně rostoucí keře na pravém a levém břehu, protože to je opravdu důležitý, aby už to město konečně tuhletu zakázku mělo vysoutěženou, protože tady pro občany chci říct, že to, že jsou přerostlý keře ve městě, je z důvodu, že město na to prostě nemá nikoho vysoutěženého. A že se tady řeší jenom havarijní stavy, když ten keř je tak velký, že už tam někdo neprojde. Ale že to byla věc, kterou jsem náhodou objevil někdy ještě minulý rok, a proto jsem chtěl, aby se tohleto připravilo. Takže to ale pana tajemníka a Přemka Mičku vyzývám, abyste taky vysoutěžili rámcovou smlouvu na vodorovné značení. Protože to jste mi slibovali už dávno, stále nic a stále se tady vesele značí furt z ruky, že jo. Takže prosím, aby se tohleto dotáhlo do konce, protože si myslím, že tam se dokážou ušetřit veliký peníze, když to město bude mít tady tu službu v tom režimu té rámcové smlouvy. Děkuju. Děkuji. Takže máte-li potřebu a možnost reagovat na tyhle ty dotazy? Pan inženýr Skalický má slovo. Dobrý den, děkuji za slovo. Já mám dvě otázky na pana náměstka Smíška. Ta jedna se týká jeho jednání s inženýrem Machalou a Ušákem na téma východní nádraží, čili zajímalo by mě, jaký byl výstup jednání s těmito dvěmi muži a jak uchopili téma východního nádraží, jaký bude harmonogram dalších kroků a podobně. A
druhá otázka souvisí s největším projektem, nebo s největším potenciálním projektem, čili dokončením celé revitalizace Podmokel. Samozřejmě vítám, že tady je opětovně argumentováno v těch podkladech od pana Smíška, že se jasně ukázala potřeba etapy A, to je jasné. Já jsem mnohokrát na zastupitelstvech mluvil o všech etapách čtyřech, to znamená o harmonogramu dokončit celou revitalizaci do roku 2028-2029. Nepamatuju se, že by mezi zastupitelstvy neproběhla schůzka koordinační na revitalizaci ulice Teplická, čili zajímalo by mě, jaká jednání, protože v tom seznamu za dané období účastí pana náměstka není zmiňovaná kromě etapy A žádná, to znamená zejména etapa Teplická v souvislosti s dvěma úseky, s dotacemi, s koordinací se síťaři s ČEZem, čili mě zajímá, jakým způsobem pan náměstek postupoval v tomto nejdůležitějším projektu mezi zastupitelství. Rozumím tomu, že to uchopování tématu je to široké, není to jednoduché. Viděli jsme dneska, že prakticky žádný bod panu náměstkovi nebyl prohlasován pro neúčast zastupitelů, no tak chápu, že se asi zastupitelé nové koalice musí trošku naučit pracovat, to všechno chápu, ale nicméně pan náměstek je zkušený politik města a jistě bude schopen odpovědět, co vlastně v tom období do dnešního zastupitelstva v oblasti nejdůležitějšího projektu revitalizace Podmokel dělal. Děkuji. Děkuji. Pan inženýr Brčák. Chceš reagovat, pane náměstku, tak reaguji. Pan náměstek Smíšek. Jo. Vezmu to odzadu tedy, respektive tak, jak přišly ty otázky po pořadě. To znamená Děčín Východ, aktuálně domluvám schůzku. Teď jsem si to tady někde otevřel s panem náměstkem Petrem Vaničkem ze správy železnic, protože tam ta problematika je opravdu velmi složitá a celá situace ohledně východního nádraží se poněkud zdržuje a je celkem nejednoznačné, kdy vůbec bude možné počítat s nějakým pevným harmonogramem, s nějakým nastartováním a tak dále. Pane kolego Skalický, mluvím k vám. Nevšímá si mě kolega. A další věc byla etapa A revitalizace, jestli se nepletu, to znamená, ano, navštívil jsem v rámci nějakého workshopu v Krásné Lípě nějaké výstupy z projektu Mobesa, jak bylo napsáno v zápisu. Z nich vyplývá to, co všichni tady moc dobře víme, že prostor před nádražím je velmi nepřehledný, velmi špatně strukturovaný pro veřejnou dopravu, pro pěší, pro cyklisty a tak dále a je nevyhnutelné s tím nějakým způsobem pohnout. Všichni zároveň asi víme, že s tím město bojuje a snaží se nějakým způsobem bojovat už docela dlouhou dobu. Bylo x různých pracovních skupin a tak dále, které se tím zabývaly. A já jenom doufám, že v nějaké rozumné době vyjdou najevo nějaké studie nebo nějaké materiály, které nám odpoví na otázky, zda veřejná doprava, jak DUK, tak naše městská se tam opravdu vejde, že nějakým způsobem budeme schopni rozumným způsobem směrovat jak místní, tak turisty směrem právě k veřejné dopravě a podobně. Takže ten prostor je poměrně stísněný na to, co všechno od něj chceme, co všechno si představujeme, že by tam mělo být. A myslím si, že to opravdu nebude jednoduchá záležitost. A co se týče Dčka, to znamená Teplická, tak to beru jako věc, která prostě běží. Setkal jsem se s panem Kalínem několikrát, takže to je v nějakém procesu. Tak. Děkuju, jenom doplním to, že okolo té zóny Děčín Východ se bude jednat o několik jednání přesně v měsíci červnu, kdy by měly být dopřesněny i hranice toho koridoru, který zůstane pro využití pro dopravu a měly by být jasné i pozemky, které by měly být nabídnuty městu k převzetí na tom zbytku. Podotýkám, že prakticky veškerý majetek, který nebyl privatizován per partes, tak je ve vlastnictví Českých drah.
Pan zastupitel Brčák byl přihlášen, tak já mu teď dám slovo, jestli dovolíš, pane Dobinský. Jo. Děkuju za slovo. Já jsem chtěl nejdřív ještě jenom připomínku, kterou jsem chtěl. Nevím teda, kdo z vaší koalice teďkonc má na starosti stavby, teda, ale chci upozornit, že jsem teďkonc zjistil, že třeba Zámek vyhlásil výběrový řízení na poměrně rozsáhlý stavební práce, výměna nějakých matových povrchů a tak dále, a není tam použitý elektronický stavební deník tý zadávací dokumentaci. Tak jestli možná to není tím, že ty příspěvkovky si to dělají, jak chtějí, nebo nevím, tak to je tady takový můj podnět na vás, abyste se tím zabývali, že zkrátka ta kontrola není úplně všude stejná, přitom je to městská zakázka jako každá jiná. A pak jsem chtěl jenom zareagovat na pana Smíška. Tady je nějaká taková utkvělá jako představa, že se to před to nádraží nevejde, ta doprava. Ale ta doprava se tam vejde, teď ta doprava nějakým způsobem funguje a to řešení, které tam má být zvolený, musí být takový, aby se to tam zase všechno vešlo. Takže taková ta úvaha nad tím, jestli se to tam vejde, mně připadne, že je úsměvná, protože se to tam musí vejít. A to musí být zadáním prostě toho, těch požadavků toho města. Říct si, že prostě chceme, aby to tam bylo. A samozřejmě je otázka, jestli zrovna bude ten jeden stojan na místě, kde je teď, nebo bude někde posunutý, ale jestli se tam něco nevejde, tak se nevejdou stojící lidi na zastávce před nádražím s těma, který tam jenom procházejí, například z nádraží z podchodu, když jdou směrem k muzeu, tak tam prostě opravdu se šlape po trávě nebo tak všelijak ještě v té louži a tam to zkrátka, tam se to nevejde, ale to je problém nějaký dispozice, nějaký šířky, nějakých zálivů a tak dále, což tam zrovna řešitelný je, protože ta komunikace je extrémně široká. A kdyby ta komunikace takhle široká nebyla, tak by se nestalo vůbec nic. Ale je to o tom zadání, nikoli o tom, jestli se to tam vejde nebo ne. Děkuju. Děkuju. Reagovat zatím nechce nikdo. Takže pan zastupitel Zdobinský. Děkuji za slovo. Já jsem poněkud překvapen z toho, že o tom prostoru v přednádraží mluvíme jenom v souvislosti s dopravou. Ale já jsem přesvědčen, že my tento prostor musíme řešit komplexně. Že tam nejde dělat jenom dopravu. Tam je ten stav zoufalý v celém tom prostoru. A je potřeba to vzít tak, že vyřešíme i dopravu a i tu část, kde se nachází trhovci a kde je prostor před bývalým Grandem a ČSOB a i před bývalým Priorem, že to prostě nelze řešit tak, že se budeme zabývat odděleně jenom dopravou a ještě nedej bože, tam budeme nějaké stavby realizovat bez toho, aniž by se to dotklo té zbylé části. Děkuju. Děkuju. Já jsem chtěl ještě dodatečně poděkovat za podnět pana Brčáka okolo toho stavebního deníku u zakázek, které vypisují příspěvkové organizace. Jinak dávám slovo teda panu náměstkovi Smíškovi, aby mohl krátce reagovat. Velmi stručně, ano, samozřejmě předpokládám, že ten prostor před nádražím bude uchopen komplexně a zcela jistě se nebude zabývat jenom jedním typem dopravy nebo dopravou jako takovou. Myslím, že to i tady zaznělo, zazněl i kolega od kolegy Brčáka, vejde, nevejde, je opravdu otazník, je potřeba, aby ten prostor plnil funkci centra města a tak to prostě je. Děkuji. Pan inženýr Skalický má slovo. Děkuji za slovo. Já navážu ještě na tu svoji otázku z minula na Ondřeje Smíška, která ještě nebyla odpovězena. To je otázka D.
etapy Teplická, která se, jak známo, dělí na dva úseky. Aspoň za nás to tak bylo, že ty dotace byly dvě, které se měly, pak se teda slučovaly od jednoho poskytovatele, byly to dvě dotace. Čím mě zajímá, právě proto, že tam jsou citlivé i termíny časové, které jsou nutné koordinovat se síťaři, čili jak probíhají tato jednání a jestli tedy stíháme jako město ty dvě dotace na bezbariérové průchody lokalitou, jak je to vlastně časově naplánováno a jestli se ten harmonogram blíží možnosti realizace etapy D v příštím roce, to je první otázka. Druhá otázka je DZR Křešice, je to nejvíce teďka bych řekl kritická stavba, co se týče zpoždění. Za mě tam bylo, jak víte, 148 dní, s kterými já jsem měl velký problém a nesouhlasil jsem s dodatkem, který to odpouštěl v realizátorovi firmě Istar. Nevím, jak je to dneska. Proto mě zajímá, jak tam další časové posuny, případně vícepráce se vyvíjejí, jestli je firma Istar v tuto chvíli už na kolejích a vlastně drží termíny, které byly řečeny. To je další věc. Poslední věcí je etapa A, to znamená přednádražní prostor, vzhledem k tomu, že ŘSD realizovalo to zprůchodnění, lepší zprůchodnění kruhového objezdu vlastně za viaduktem, který měl potom následně vyvolat možnost úpravy z dvojsměrnění té ulice kolem pošty, že jo, která se vlastně Hankovou ulicí potom dneska jeví jako jednostěrný okruh, čili měly tam být plánovány změny. My jsme to řešili, Ondřej, na dopravní komisi spolu, tak mě zajímá, jestli vzhledem k tomu, že již je rekonstrukce toho kruhového objezdu u Lidlu hotova, tak jestli už se vlastně rozjeli ty přípravy, protože pamatuju se, že na komisi dopravy, která se tomu věnovalo, bylo řečeno, že a bylo to také na jednání s ŘSD, že vlastně ještě letos do konce roku by mohla ta úprava toho směrování vlastně komunikací za viaduktem právě v souvislosti s tím, že rekonstrukce kruháče to umožňuje, tak může být hotová ještě letos. Je toto místo nešťastných odbočování a podobně, čili mě zajímá, jestli se ty jednání nějakým způsobem posunuly, protože teďka bude léto a kdyby se ta jednání odložila na říjen, tak samozřejmě už letos ta realizace provedena nebude. Tak mě zajímá tento stav. Děkuji. Děkuji. Pokud jde o vlastně dozor Křešice, což je dotaz, který já teďka jako jsem schopný asi trošku popsat, tak stavba je ve skluzu, ale ten skluz je v řádu dní. A probíhají intenzivní jednání jak mezi dodavatelem a magistrátem jako zadavatelem té zakázky, tak samozřejmě s poskytovatelem dotace a i s odborem sociálních věcí magistrátu a snažíme se dobrat nějakého řešení. Vícepráce, které byly nárokovány zhotovitelem, tak ty jsou předmětem navrženého dodatku. U těch víceprací, tam, kde máme jasný jejich rozsah a jejich ocenění v duchu té cenové nabídky toho dodavatele, tak tam nemáme žádný problém. Asi bychom byli schopni tento dodatek uzavřít, ale jeho součástí jsou právě dohady okolo prodloužení stavby v řádu několika dní, ale tam s tím problém máme, protože samozřejmě dny realizace byly součástí hodnotících kritérií té zakázky. Takže tady probíhají intenzivní jednání a jsme si vědomi toho, že abychom nezpůsobili sami nějaké prodlení v té stavbě, tak jsme nuceni prostě rozhodnout opět v řádu dnů. Nemůžeme čekat měsíce na to, až se něco vyřeší. Takže tolik asi k tomu. Ty další věci asi odpovíme potom písemně. Pan náměstek Smíšek chce zareagovat ještě na některé z dotazů.
Můžu to vzít zase po pořadě, to znamená dotace k směrem k Dčku, revitalizace, ano, mělo by se vše stihnout tak, jak je naplánováno, to znamená jak projektová dokumentace, žádost a tak dále do konce června. Aktuálně ještě, já si myslím, že to by mohlo zajímat poměrně dost občany, jestli se nepletu dopravní komise, i my jsme rozhodli, aby ta zvlněná vozovka směrem od divadla k Černému Kladnu, aby byla opravena dříve, než vůbec začne probíhat revitalizace jako taková, protože není možné udržet tam plynulost dopravy v takovémto stavu vozovky, takže to je, si myslím, docela podstatná informace pro občany i pro vás, pro zastupitele. Co se týče Křešic, k tomu se vyjádřil pan primátor a okružní křižovatka u Lidlu a s obousměrným Podmokelské, tak jak jsme avizovali, to znamená, jsme velmi rádi, teď mluvím teda za ČVUT, že náš podnět k tomu, aby okružní křižovatka u Lidlu byla přepracována tak, aby plynulost dopravy byla lepší, tak stále trvá, že ano, to umožní s obousměrnění Podmokelské ulice. S tím souvisí i právě potom koncepce nebo příprava revitalizace Ačka samozřejmě, takže ano, je to v nějakém procesu a je pravděpodobné, je možné, že v případě, že vše dopadne správně, že Podmokelská ulice by byla obousměrná ještě letos, ale nechci to slibovat, opravdu musí být vše dobře spočítáno, projednáno s policií a tak dále. A na základě toho potom dojde k nějaké úpravě těch komunikací. Předpokládám, že to nebudou významné stavební úpravy, spíš půjde o úpravy značení a vodorovného značení, no svislého a vodorovného značení. A tak to je. Samozřejmě si budeme muset dát velmi velký pozor na bezpečnost, protože si vemte, všichni jsme teďka zvyklí jezdit nějakým způsobem v této oblasti města a najednou, kdybychom to přeházeli ze dne na den, tak by tam taky mohlo dojít k nějakým nehodám. Takže je to poměrně velká změna a určitě bude potřeba ji velmi dobře připravit. To je všechno. Děkuji. Slovo má pan magistr Chmelík. K tématu toho prostoru před nádraží souhlasím se slovem komplexní, nicméně ta dopravní problematika je tam zjevně klíčová, takže je dobře, že se tomu pan kolega Smíšek věnuje. Nesouhlasím s kolegou Brčákem, že tam nutně musí být požadavek na to, aby jsme o tom prostoru přemýšleli, takže se tam musí odehrávat, co se tam odehrává nyní. Já připomínám, co všichni Děčiňáci vědí, že v druhé polovině 80. let byl zprovozněn nový most a tím byla odkloněna autobusová doprava, která směřuje na sever a na východ od města na nový most, aby nejezdila centrem. Protože pokud jezdí centrem a jezdí před nádražím, pokračuje dále po nábřeží, Tršovou ulicí, přes Masarykovo náměstí a Průtah. A to je samozřejmě špatně. My bychom se měli snažit celou tuhletu oblast sklidňovat a měli bychom to, co je možné, odvést pryč, když máme nový most. Je dobře, že se řeší křižovatka, kruhová křižovatka u Lidlu. Nicméně z mého pohledu je pořád to částečná úprava, protože celý ten prostor u toho Lidlu není dořešen. Jo, ukázka, že to místo je chaotické, je ta nevím, kým naprojektovaná, kým vymyšlená betonová lávka přezdílová, která se prostě nepoužívá, je tam vystřelená úplně od boku a nesmyslně. A vlastně parkoviště u Lidlu je v podstatě používáno jako komunikace, pokud chce si z toho kruhového objezdu dostat do ulice práce. Takže myslím, že tam ještě hotovost daleka není. Bohužel minulá vedení učinilo některé chybné kroky, co se týče prodeje pozemků v této oblasti, protože logicky mělo být zastávky pro autobusy za nádražím, proto je tam taky vybudován ten podchod pod nádražím. Staly se tam chyby a my je dneska řešíme a bude to velice problematické ten prostor před i za nádražím vyřešit nějak dobře. Děkuji. Děkuji. Pan náměstek Míček chce reagovat? Ne? Tak příště pak inženýr Brčák. Děkuji za slovo. Já
To s tebou souhlasím v tom, že samozřejmě třeba ty autobusy, kdyby byly tam, kdyby to bylo nějakým způsobem účelný, ale jde o to, aby byly v prostoru u nádraží a ne, aby byly jako, že by tam nebyly. V tom případě mě napadla kacířská myšlenka, že nejlepší by bylo zbourat sportovní halu, tam udělat autobusový nádraží a místo autobusového nádraží udělat sportovní halu. Mám výborný pozemek na rozvoj. Nicméně, co se týče Podmokelské ulice, já si teda neumím představit, že by to fungovalo, aby byla s dvou osobou směrněná. Já si umím představit, že by bylo možné z ulice zpřed nádraží odbočit do myší díry, to si umím představit, jako světelnou signalizací, ale já jezdím tam každý ráno, když vozím moje děti do školky a prostě odbočení potom směrem k Hypernově mě připadne naprosto nerealizovatelný v případě, že by ta ulice byla obousměrná. Prostě tam je vtip prostě v tom, že to je jeden velký kruhový objezd, i když se to takhle netváří, a že zkrátka nedochází aspoň ke kolizí směrů. Takže to jinak, já ještě jsem chtěl, vzhledem k tomu, že tady je debata jako všeobecná, tak chci pochválit pana tajemníka a pana Žaloutka, že mi odpověděli rychle na můj dotaz, ale opravdu já nesouhlasím s tím, že město neefektivně vynakládá finanční prostředky, protože v době, kdy to město opravdu by mělo šetřit každou korunu, tak koupit tady hlasovací systém za 666 tisíc mě připadne opravdu jako zhýralý luxus. Děkuji. Děkuji. Dan Valko má slovo. Děkuji za slovo. Já bych se akorát krátce chtěl zeptat pana Smíška, protože tady zmínil v celku zajímavou informaci o tom, že by mělo proběhnout rekonstrukce Teplické ulice dříve, jestli jsem to dobře pochopil. Jestli můžete odpovědět, já bych se pak následně zeptal. Prosím. Ne, rekonstrukce jako taková, jenom oprava toho úseku těsně před tou křižovatkou. Prostě oprava toho zvlnění, ne nějaká významná rekonstrukce. V tom případě bych se chtěl zeptat právě tady, tato oprava, kdy máte naplánovanou, jestli letos nebo příští rok? Příští rok se na nás nahrne jedna poměrně zásadní věc, co se týče dopravy, která naše město velmi negativně ovlivní. Opravdu velmi negativně. A je to uzavírka dvou objektů nebo dvou míst na dopravní infrastruktuře v Ústí nad Labem, kdy obrovská část nebo většina dopravy mezi Ústím a Děčínem nebude realizovaná po silnici číslo 62, ale po silnici číslo 13, to znamená přes Jílové. Tím pádem je potřeba mít v co nejkratší dobu připravenou Teplickou ulici tak, aby umožňovala nějaké rozumné využití pro automobilovou dopravu jak místních obyvatel, tak ostatních, a nebude možné v případě, že tato uzavírka už bude aktivní, tím pádem všechno pojede u nás po Pivovarské ulici, tak najednou začít ještě něco dělat na té Teplické. To znamená, opravdu musí proběhnout nějaká koordinace, nebude to úplně snadné a je důležité tu Teplickou prostě zvládnout tak, aby to nezasáhlo tuto uzavírku. Kdy to přesně bude, to neumím samozřejmě říci. Je to věc, která prostě teď se teprve rozhodla. Dobře tomu rozumím, děkuji za odpověď. Právě mě zajímala víceméně ten termín, protože přesně jak vy jste uvedl, tak tam by to bylo opravdu problematické termínově a pak i teda nějakou dostupností dopravní. Ale pokud teda nevíme žádný termín realizace, tak tam ta následující otázka nemůže padnout, kde na to chcete letos vzít v rámci rozpočtu. Děkuju. Chceš ještě reagovat, Dane? Děkuju. Tak pan zastupitel Zdobinský má slovo. Děkuji za slovo. Já bych se rád vrátil k průjezdnosti té ulice, teď jsem zapomněl, jak se jmenuje, Podmokelské, správně. Na jednu stranu tady padlo slovo sklidňovat dopravu a na druhou stranu
touhletou úpravou v případě, že zdvousměrníme pod Mokelskou, tak prakticky zdvojnásobíme hustotu dopravy mezi ulicí Hankovou a ulicí Poštovní. Já teda jsem proti tomu, abychom zvyšovali někde dopravní zátěž pro obyvatele, ačkoliv je to poměrně krátký úsek. Dneska je ta situace taková, že v případě, že ty auta objíždějí kolem Hypernovy a pošty, tak tam nejsou žádné obytné domy, tam celkem to nikomu nevadí. Netuším, jaký to bude mít úspěch, ale já si myslím, že by to nemělo být na vůli jednotlivců, ale že by se takové záměry měly předložit k diskuzi občanům. Myslím si, že to bude poměrně závažný zásah dopravy v tomto prostoru a že by stálo za to, aby se občané k tomu mohli vyjádřit. Děkuji. Děkuji. Pan náměstek nebude reagovat. Tady je potřeba trošičku opravdu nějakým způsobem jako pracovat s tím, co znáte za fakta. Je jasné, že tam k žádnému zdvojnásobení dopravy nemůže dojít, když přece ta doprava tam existuje nějakým způsobem. To znamená, ano, doprava poteče samozřejmě tím okolím stále stejná, jenom pojede o těch 100 metrů na stejné komunikaci. Proč vůbec bychom to měli řešit, pane Zdobinský, je vcelku asi jasné, předpokládám, a to, že ta okružní křižovatka, která tam vzniká, on to není okružní křižovatka, ten kruháč, který tam prostě je, jak jezdíme okolo Alberta, tak poměrně zásadním způsobem zvyšuje hlučnost a tvorbu emisí v této části města. To znamená, jestliže ta ulice Podmokelská bude obousměrněná, tak je predikce, že by k těmto emisím hluku a z plodin docházelo v menší míře. Říkám predikce, ano. Chtěl bych připomenout, že tady řešíme zprávu o činnosti orgánů města. Já bych velmi poprosil, abychom tady neřešili koncepční věci, které je třeba řešit na patřičných komisích, případně s příslušným gestčím náměstkem. Tak, jak máte náměty, případně je dejte písemně, ale neřešme je u tohoto bodu. Děkuju. Pan inženýr Brčák, ještě pan inženýr Smíšek. Ještě bych doplnil, kolegové, že před příštím zastupitelstvem, před tím posledním před prázdninami, vás tímto opravdu zvu, abychom se sešli jako zastupitelé a všechny plány, to, co jsme si tady říkali, plus všechno, co připravilo ČVUT, tady bude odprezentováno, abyste měli k dispozici, mohli klást dotazy a tak dále odborníkům, kteří toto připravovali. Takže budu rád, jestliže vaše otázky zodpoví ti, kteří je připravovali v semináři pro zastupitele před příštím zastupitelstvím. Děkuji. Pan zastupitel Zdobinský. Děkuji za slovo. Zase jsem předběhnul kolegu Brčáka, tak nějak nám to skřípá asi. Já bych reagoval na pana primátora. Pane primátore, my musíme na ty věci reagovat, protože my bohužel se dozvídáme tyto nápady jenom útržkovitě. Náhodně, na to, že se tady náhodou někdo na něco zeptá. Ta reakce pana Smíška před příštím zastupitelstvem a tak dále, ta je poněkud opožděná. Než tady vyskne něco takového, že se bude zprůjezdňovat obousměrně Podmokelská ulice, tak bychom s tím měli být někde na semináři seznámeni. Já tohle to vůbec nechápu. A jinak, pane Smíšku, to, že se nezdvojnásobí doprava v úseku ulice Hankové a Poštovní,
to považuji za gól normálně, když to zdvousměrníte tu dopravu tam, tak je predikce, že se zdvojnásobí. Já nevím, není přece možný, že by zůstala na stejné úrovni co do množství. Ani se mi nezdá, že by se tam snížily exhalace, když tam bude i těch 100 metrů, bude jezdit více automobilů. To se mi zdá trošku na hlavu. Děkuju. Děkuju. Pan inženýr Brčák má slovo. Děkuju za slovo. Já nejdřív teda na pana tajemníka, ten výborný hlasovací systém. Já bych byl rád, abyste teda si nějak zařídili, aby když se uděluje slovo mimo systém, aby nepropadalo pořadí řečníků, protože takhle jsem byl teď tady Petrem předběhnut a to jaksi prostě ten systém neumožňuje, když já nemůžu ovládat mikrofon, takže to je tady technický, že za 666 tisíc něco to neumí. Nicméně chci zareagovat, pane Svíšku, ta výmluva o exhalacích, to je hodně trapná výmluva, to si asi uvědomujete sám, že jo? Když vy uděláte jednak na jednom úseku opravdu dvojnásobnou dopravu reálně, což musíte sám uznat, že to tak je, protože ty auta prostě nepojedou okolo Alberta, ale pojedou tím pádem před tou poštou v tom druhém směru. To je první věc. A druhá věc je, že to nemůže fungovat bez světel samozřejmě, protože když auta pojedou směrem od nádraží, směrem řeknu k Albertu, nebo teda k šišatýmu kruhovému objezdu, tak se tam bude muset udělat světelná křižovatka, protože nebude možný odbočit přes ten proud těch vozidel, který by pokračovali rovně směrem vlastně jakoby od Binova, že jo, směrem jako k železničnímu podjezdu. Takže reálně to udělá to, že se celá ta oblast ucpe. Prostě ucpe se. Tam budou stát auta, které tam budou produkovat právě ty emise. Budou stát ty auta dokonce i v druhém směru, to znamená od Binova, protože předtím teďkonc, jestli ten kruhový objezd sice byl o něco delší na nájezd metrů, protože se objížděl teda vlastně jakoby blok té pošty, řeknu, tak ale byla tam plynulá doprava. Reálně člověk, když nám najel, tak jel plynule až do místa, kde vyjel. Nebyly ani světla prostě, který by byly, když by člověk jel od Alberta směrem k Lidlu, tak tam světla nebyly. Já si neumím představit, že teďkonc bude světelná křižovatka reálně to místě, kde teda je před tou poštou, pak bude druhá světelná křižovatka, teda tam být musí, to znamená u té ulice Hankova, jestli se nepletu, tak prostě to se ucpe celý, takže já si osobně myslím, že celý ten nápad je dost nerealizovatelný, když to tak řeknu. Děkuju. Pan inženýr Smíšek. Já bych opravdu rád, kdybychom tu diskuzi nechali na seminář, kde na to bude prostor a kde se k tomu budeme moc vzájemně vyjadřovat a budeme vědět, jak věci fungují a budeme mít v rukou fakta. Za prvé. A za druhé, rozhodně nic teďka aktuálně tady nesprůjezdňujeme, nesobousměrňujeme a podobně. Je to nějaký návrh, nebo bude to teprve dokonce návrh. To znamená, rozhodně je to věc, která nemusí být nutně letos, nemusí být teď před prázdninami a tak dále, a tak dále. Prosím, abychom se navzájem poslouchali a zdrželi se komentářů, které nemají úplně jako jasnou souvislost s daným tématem. Nechme si to opravdu na diskuzi v rámci semináře. Je vidět s panem kolegou Zdobinským, že si nerozumíme v rámci té jedné komunikace. Se doprava samozřejmě zdvojnásobí v rámci jedné komunikace. Ano, to máte samozřejmě pravdu. Já se bavím o tom prostoru, který tam je, to znamená od Alberta až po ty obytné nebo po ty bytové domy, kde ta doprava prostě je nějaká stávající a to, jestli uděláme tu ulici obousněnou nebo ne, to nějakým způsobem tu dopravu nezvýší v tom daném prostoru, ne na té dané komunikaci, takže v tom jsme si neporozuměli, čistě šlo o nedorozumění. Pane kolego Brčáku, co se týče nějaké emise z plodin a tak dál,
Já si myslím, že bude jednoduché si to opravdu vysvětlit na tom semináři. Je dobré si poslechnout třeba, kdybychom tady měli zástupce dopravního podniku, co to znamená pro autobus nebo pro nákladní automobil, jestliže musí tedy znova musí brzdit a akcelerovat, co to proto znamená oproti tomu plynulému průjezdu. Ale jak říkám, nikdo nic teďka tady nesobousměrňuje, pouze se připraví návrh. Je možné, že ten návrh opravdu nevíde, že nám ho nepovolí třeba dopravní policie, že matematický model potvrdí vaše slova, že tam budou vznikat nějaké kongesce a tak dále. Ale je to teprve téma, jsme teď na začátku. Já jsem velmi rád, že ŘSD upravilo okružní křižovatku u Lidlu nějakým způsobem a že to přispělo k plynulosti dopravy. Těším se, až nějakým způsobem v nějaké době také dohledné bude upraven ještě okružní křižovat, bude upravena okružní křižovatka u benziny a zároveň bude nějakým způsobem upraveno sjíždění z Nového Mostu, protože aktuální situace, která tam je, že na tom, že na Novém Mostě stojí auta, které čekají, až se uvolní ten kruháč, tak tam velmi hrozí riziko, že na tom Novém Mostě dojde k nehodě a také máme nějaké řešení, které by tomuto mohlo trošičku pomoci. Takže nechme si to na ten seminář. Myslím, že těch témat dopravních je opravdu hodně a kdybychom se jich bavili jenom tady, tak by to zastupitelstvo trvalo dny. Děkuji. Znovu připomínám, diskutujeme nad těmi zprávami, které jste dostali na stůl, respektive do včera na portál. Pan zastupitel Toncar má slovo. Dobré poledne. Já jsem chtěl ve svým podstatě říct to, co tady kolega Smíšek řekl před chvílí. Chtěl jsem dát návrh na ukončení diskuze, dokud nemáme nad čím diskutovat, dokud nemáme fakta. Zároveň chci říct, že jsem rád, že existuje možnost jakékoliv naše plány a myšlenky někomu zadat zpracovat, abychom měli data, nad kterými si můžeme bavit, protože jinak všechno jsou výstřely do vzduchu. Děkuji. Děkuji. Pan Žilinek Brčák. Tak já odpovím nejdřív panu Toncarovi. Já si myslím, Petře, že je dobrý, že se o tom diskutuje a je úplně jedno, jestli se diskutuje v tomhle bodu nebo v dalším bodu z diskuze. Takže jakoby prostě ten zastupitel, který se tady tu informaci dozví, tak samozřejmě kde jinde o tom má diskutovat než tady. Jo, takže to je ucelený, to je jedna věc. K panu Smíškovi musím zareagovat, já fakt nechápu, koho vy tady zastupujete, jestli město nebo ČVUT, protože zatím jsme tady pořád slyšeli o studiích, co ČVUT bude dělat nebo dělalo a tak dále. Prostě ten kruhový objezd, který je úzký, u toho Lidlu jste taky projektovali vy a vaše modely, ne? Já myslím, že jo, že jste to říkal, že to modely všude fungují, jen ne v Děčíně, co si vzpomínám. Nicméně já chci zareagovat ještě na předchozí věc, a to tu Teplickou ulici, kdy jste tady zmínili, že byste ji chtěli opravit nějak teďkonc ještě dřív. Já si myslím, že tu máte projekčně kompletně připravenou, tu část před tím divadlem tam. Tak proč ji neuděláte rovnou? To se budou vyhazovat teďko peníze, že to budeme frézovat, měnit tam nivelity, tam se to stejně nedá udělat bez toho, aniž by se regulérně změnily nivelity například kanálů, protože ty jsou prostě vystouplý v podstatě z té komunikace. Už se to tam jednou nějakým způsobem provizorně opravovalo a za mě nedává smysl to tam provizorně, protože prostě kdo tam po té Teplické jede, tak ví, že ta Teplická je nesízná prakticky celá od té křižovatky od Ovčího můstku až řeknu pro kopku. A reálně vy máte projekt kompletně připravený, tak proč tuhle etapu neuděláte hned teď, když je na to čas? Já to nechápu, proč by se měly dávat ty peníze dvakrát? To tam teďkon dáme asfalt a příští rok ho tam dáme znova, nebo jak si to představujete? Děkuju. Děkuji. Zazněl tady z úst pana zastupitele Toncara návrh na ukončení diskuse. Já o tomto návrhu dám hlasovat.
Můžeme. Návrh nebyl přijat, prohlasoval 11 zastupitelů, proti 6, 1 se zdržel, 1 nehlasoval. Pokračuje diskuse. O slovo je přihlášen pan zastupitel Zdobinský. Děkuji za slovo. Zdá se, že ukončování diskuzí se tady začíná stávat módou a hlavně ti zastupitelé, které nic vděčně nezajímá, kromě toho, aby dostali prachy, tak by byli rádi, aby ti ostatní tady mlčeli. Pokud, pane Toncare, nemáte co říct, buďte tak hodnej, vyčkejte trpělivě, až ostatní zastupitelé, které zajímá to, co se vděčně děje, své názory řeknou. To jednání zastupitelstva je proto, aby tady ti zastupitelé mohli říct své názory. A pokud vím, jiná jednání, aby zastupitelé mohli své názory říct, se nedějí. Nic takového není. Žádné informační schůzky nejsou, žádné diskuze se nevedou. A teďko k věci. Ten kruhový objezd u Lidlu, ten ukazuje, jakou obětí je Děčín. Děčín je obětí v rukách odborníků. Když se projektoval ten kruhový objezd, tak město Děčín mělo možnost jako účastník řízení vznést námitky. Bylo to za paní primátorky Blaškové. Odezvy byly, když se to veřejně diskutovalo, odezvy byly, my do toho nemáme co mluvit, my do toho nebudeme mluvit, my potřebujeme zpomalit dopravu. A přestože to dělali odborníci, tak tu dopravu zpomalili tak, že byla tak pomalá, že my jsme dneska zjistili, že je moc pomalá, takže my to musíme znovu opravovat a měnit. Takže tohleto dělají jenom odborníci, to nedělá nikdo jiný do toho nezasahuje. A já si myslím, že by měly být akceptovány i názory uživatelů těchto věcí, čili i občanů. Děkuji za slovo. Děkuji. Já se musím ohradit proti těm slovům, která tady zazněla, že tady někomu bráníme v diskusi nebo tak. Tady zaznělo, že za prvé jednáme o bodu zpráva o činnosti orgánů a představitelů města. A za druhé tady zaznělo jasně, že se tady odborně baví dva lidé proti sobě sedící, aniž by měli k rukám podklady a je to na ryzích spekulacích. Proto nikdo nebrání diskusi, ale tam, kde patří. To znamená, buď to si zařaďme ten bod do programu, pakliže máme takový problém, že nemáme informace, anebo o tom hovořme v nějakém bloku, který je k tomu určen, ale nediskutujme o kruhovém objezdu v bodu, kde se bavíme o úplně jiných věcech. O to jde. Pan Zobinský. Děkuji za slovo. Za prvé, kdo tady otevřel téma Hankova a Podmokelská ulice? Kdo to otevřel, to téma? Pokud vím, otevřel ho pan Smíšek. Čili je přirozené, že na to reagujeme. Kdo navrhl ukončení diskuze? Pan Toncar. O čem je řeč? Čili pan Toncar chce, aby nám zavřel ústa, aby jsme tu diskuzi ukončili a své názory k tomu neřekli. Nechápu. Reakci primátora naprosto nechápu. Ale to je moje poslední připomínka k tomu a děkuju. Děkuji. Pan inženýr Skalický.
Aby bylo všechno korektně řečeno, to téma Hankovy ulice a toho dvousměrnění Podmokelské a toho jsem otevřel já otázkou vlastně na základě zprávy o činnosti, čili jsem se na to zeptal, protože jsem to neviděl mezi činností pana náměstka Smíška, ona to odpovídala. Děkuji. Děkuji. Pan Žilin Brčák. Bych vás, pane Smíšku, chtěl poprosit, abyste mi odpověděl na moje dotazy. Děkuji. Pane náměstku, máš nehynoucí touhu reagovat? Nemáš. Vůbec nemám, děkuji. Také děkuji. Pan Žilin Brčák. Já se zeptám znova. Máte kompletně připravenou revitalizaci Teplické ulice před divadlem? Úplně připravenou, tak se vás ptám, proč tuhle tu část, která je připravená, kterou vy chcete teď provizorně nějak plastrovat a celou sfrézovat a opravovat, proč ji nechcete udělat rovnou v souladu s tím projektem? Děkuji za odpověď. Prosím. Pane kolego, já jsem měl představu, že aspoň máte trošku ponětí o tom, jak to celé funguje a že vám je jasné, že sice se blížíme k tomu, že bude vyprojektováno, ještě ani není, je to do konce června. A nějakým způsobem se to musí potom soutěžit, musí se řešit nějaké dotační řízení a tak dále. Takže opravdu si myslím, že i vy pochopíte, že v nějaké nejbližší době nemůžeme najednou v rámci této aktivity opravovat celou kompletně Teplickou ulici. Já jsem se bavil, já jsem vyjadřoval pouze přání a úkol k tomu, abychom opravili havarijní stav vozovky, která vůbec s revitalizací jako takovou nesouvisí. Pouze mi jde o to, opravit havarijní stav toho povrchu, toho krátkého úseku. Rozhodně to nesouvisí s tím, že bychom tady najednou asfaltovali celou Teplickou a tak dále. Pan Žilin Brčák, chce reagovat? Mně to připadne, že se tam snad asi nikdy nebyl. Tak jak je dlouhý ten váš krátký úsek? Teda, vy tady o tom mluvíte, jako kdyby to bylo 10 metrů. Já teda jsem tam měl naposled včera ze sběrného dvora, ještě s vlekem, a myslel jsem, že tam vykolejím. Pane Žilin Kudrnáš, chce reagovat. Dobrý den všem. Já bych poprosil, tak jak jsem říkal, minulé zastupitelstvo. Všichni, co znají problém Teplické ulice a revitalizace, tak moc dobře vědí, že už to dávno mohlo být hotové. Jak říkal Petr Zdobinský, vyjadřují se k tomu odborníci, vyjadřují se k tomu občané a dopadne to někdy tak, že se to opozdí z důvodu toho, že se tam řeší nějaký soukromý nebo individuální zájem. Teplická ulice a revitalizace mohla být dávno připravená a rozjetá. A všichni to, ty, kteří o tento problém se zajímají, moc dobře vědí. Děkuji. Děkuju, pane Žilin Brčák. Tak já vám řeknu, jak bych to udělal já. Já mám, město má vysoutěženou rámcovou smlouvu na chodníky, má vysoutěženou rámcovou smlouvu na opravu komunikací. Má, a není pravda, že nemá, má projekt velice podrobný na tu revitalizaci tý Teplický. Nemá jenom nějaký malý čas okolí na tý tržní. Tudíž není problém to tam prostě udělat teďkon s formou opravy už tak, že se do toho třeba nebude zasahovat. Prostě ta doba, že my tady furt čekáme, že bude dotace, že něco se tady musí, pak ta dotace nebude, tak se to zase odloží a výsledkem je, že pak nemáme nikdy nic udělaného. Takovej je reálný stav. Kdyby se ty věci řešily trošku míň složitě, to znamená, že by se to řešilo formou opravy,
nebo prostě to, tak to máte pane Smíšku vysoutěžení, máte tady všechno, může se to udělat, aspoň z části se to může udělat za minimum peněz vůči tomu na čisto. Ne, že vy to tam teďkonc, já teda nevím, jsem se furt nedozvěděl, jak je malej ten váš malej úsek, jo, protože podle mě teda je to od Ovčího můstku opravdu až teda pro kopce. To je úsek jako prase velikej. To si neumím představit, že budete nějak jako za pár korun opravovat. To se stejně musí vysoutěžit prostě. Takže jak to teda je? Děkuju. Děkuju. Pan zastupitel Toncar má slovo. Tomáši, seděli jste tam 2 roky. 2 roky jste tam seděli, tyhle ty věci jste mohli dělat, mohli jste je připravovat, mohli jste konat. Místo toho, teď budu vulgární, jste prosrali dotaci na lávku po železničním mostě. Neudělali jste nic. Děkuji, pan Žený Brčák. Co to meleš? Já teda nevím vůbec nic, že bychom tady přišli my o dotaci na lávku, to za prvý. Za druhý, my jsme tam zadali to projektování, jestli si to neuvědomuješ. Takže za nás se ta Teplická projektovala a doprojektovala, proto teď je vyprojektovaná v podstatě. Takže seš úplně mimo, že jo? A tady nevím teda za lávku, to tam máte vy, teďkonc vaše koalice, tady bývalou náměstkyni pro rozvoj, tak ta vám může říct teda, jestli se přišlo o nějakou dotaci, jo, to já nevím, já teda osobně tu informaci nemám, že by se přišlo o nějakou dotaci na lávku. Takže, a byla to zase volba pro město, která tam zdržovala všechny ty věci. A prosím teda o zaslání té informace, že jsme přišli o tu dotaci, protože já o tom opravdu nevím, pro mě je to teď nová informace, co ty říkáš. Ukaž mi to, prosím tě, že jsme přišli o dotaci, děkuju. A ještě díky, nevím teda komu, jako, když říkáš, že my jsme tam nic nedělali. Děkuji, pan zastupitel Toncar nebude reagovat. Takže nevidím nikoho dalšího přihlášeného do diskuse o informaci o činnostech orgánů města. Pojďme prosím hlasovat o tom, že tuto informaci bereme na vědomí. Hlasujme prosím. Pro hlasovalo 14 přítomných zastupitelů, proti 1. 3 se zdrželi, 1 nehlasoval, čili usnesení bylo přijato. Děkuji. Teď dalším bodem by měla být diskuse s občany. Přihlášky se sešly u paní náměstkyně Lehké. Ty přihlášky jsou 2. Já hned, jak přijde, taky předám řízení, nicméně teď vyzývám paní Helenu Hanusovou, která chce řešit problematiku dotaz na vedení města. Paní Hanusová, máte slovo. Děkuju. Dámy a pánové, občané vás volili, abyste pracovali ve prospěch města Děčína a jeho obyvatel. Nikoho z vás nevolili proto, abyste vyvěšovali na budovu magistrátu tibetskou vlajku. Žádná strana, která má své zástupce v zastupitelstvu, to neměla v programu. Město Děčín nepodepsalo žádnou smlouvu na věčné časy pro vyvěšování tibetské vlajky. Vyvěšení neprojednala letos ani rada města, ani zastupitelstvo. Přesto se našel člověk, který, i když neměl mandát od občanů, rady ani zastupitelů, vstoupil do budovy magistrátu, do cizí kanceláře a vyvěsil tibetskou vlajku. Měl asi pocit, že musí upozornit na událost, která se stala v roce 1959 v Tibetu. Někdo řekne, je to hrdina. Jiný ho nazve padouchem. Já říkám,
padouch nebo hrdina, jsme jedna velká rodina. A každý občan má právo znát jméno svého padoucha i hrdiny. Říká se tomu právo na informaci. Já žádám, aby se nám vyvěšovatel tibetské vlajky představil a sdělil nám, zda bude vyvěšovat vlajku, až si budeme připomínat malou nahou popálenou plačící holčičku, která utíkala z vietnamské vesnice My Lai v roce 1968. Nebo za všechny ženy, které byly upáleny na hranici, obviněné za čarodějnictví. Za indiány, kteří skončili v rezervacích, i za ty, kteří zemřeli při humanitárním bombardování v Jugoslávii. Po celém světě je plno událostí a nespravedlnosti. Proč vybíráte jen jednu událost? Jste si opravdu tak jistý, že je nejdůležitější? Proč nám určujete, jaký národ máme odsoudit a koho máme nenávidět? Proč máme odsuzovat jen Čínu? Vemte to z gruntu. Šlechta, církev, všechny státy a podle prezidenta i naši předkové v tom byli namočeni. Ale pozor, pozor, pozor. Máme se s tím vyrovnat. No vám to evidentně nejde. Vy byste rád šířil nenávist k těm, které jste si vybral. Tak ji šiřte, ale pod svým jménem. Já s tím nesouhlasím. Já trvám na tom, abychom žili a pracovali tak, aby v Děčíně žádná taková událost nenastala. Máme spoustu problémů, které musíme vyřešit. Děkuji za pozornost. Děkuji. Předávám slovo tady paní náměstkyni Lehké. Dobré poledne, dámy a pánové. Dalším přihlášením do diskuze s občany je paní Věra Kindlová problematikou půdní fond. Máte slovo, paní Kindlová. Je paní Kindlová přítomná v sále, nebo... Dobře, děkujeme. V tom případě předávám slovo panu primátorovi. Děkuju. Ta informace, že bude dán prostor veřejnosti kolem 14. hodiny, tak ta samozřejmě vycházela z toho, že budeme diskutovat déle. Nicméně tedy vyzveme paní Kindlovou. Když tak ji zkontaktujte. Jestli je schopná sem v dohledné době dorazit. Pokud se to nepodaří, tak si od ní vezmeme podnět písemně a dáme jak ten podnět, tak potom odpověď případnou na tento podnět do dalšího zastupitelstva. Pan inženýr Kupš. Děkuji za slovo. Já si neodpustím jenom krátkou poznámku k tomu, že budeme diskutovat déle, když koalice tady navrhuje ukončování diskuze. Berte to v nadsázce, prosím. Děkuji za tuto připomínku. Já počkám, jak dopadne rozhovor s paní diskutující. Tak, paní náměstkyně má řízení v rukou.
Dobře, děkuji. Dobrý den, paní Kindlová, máte slovo, můžete mluvit. Já se omlouvám, ale řekli mi, že budu až na řadě ve 2 hodiny. A chtěla bych tady upozornit, děje se tady takový nešvar, že půdní fond se potichu a nenápadně převracuje na stavební parcelu. A děje se to v Křešicích na parcele 370/1. Je to úhřbitová, je to pole, obdělávané pole. Na jaře zasejete, na podzim sklidíte, tak to přehlížíte. Ale teďkon se dějou věci, že se tam povoluje všelijaký procesy, zkoumání a má se tam teda stavět hala. Je to v té lokalitě nad Loděnicema. Řeklo se, že se bude průmyslová zóna, bude pod železnicí. Najednou je to nad a už takhle Křešice jsou poznamenaný, zahlcený. To je k nevíře. Je to udržované pole v HKO a jak je to možné, že se tohle může jako dít? Je to takový příklad, jako lidi nechtěli Lidl na Starém Městě a přesto se tam budoval. Dělali jste průzkum, jestli teda je tam dostatek obchodů nebo není. A to samé tohle. Tady chátrá takových objektů průmyslových v Děčíně, že by se dalo na těchto stávajících místech znovu jako stavět. A řeklo se, že bude i na východním nádraží průmysl. A najednou se tohle děje v zástavbě. Vedle je škola, takže hlukové limity budou porušovaný. Řeklo se, že to místo bude stabilizovaný a najednou tohle. Jako já si připadám, a jako obyvatelé města Děčína a konkrétně Křešic, že jsme obyvatelé druhé kategorie. Chodníky rozbitý. Chcete jít do zdravotnického střediska, do Loděnic a takovej starý člověk po takovým chodníku, to teda vůbec jako nemůže jít ani mladý. Jo. Ten chodník je 40 let zanedbaný a nic se neděje. Nehledě teda, že se nezametá. Bydlíme naproti Alzheimeru centru. Prosím na všech stranách, aby se, a dala se to do zápisu, aby se uklízelo pravidelně po té stavbě. A ne nánosy prachu, špíny a tohle my zažíváme. Nemohl by někdo se s tímhle jako zaobírat? Jako děti si tam nemají kde hrát. Rok se zabralo na tu stavbu Alzheimer centrum dětské hřiště. A jako tohle, tady se furt říká, děti si musí hrát, socializovat. A děti si nemají kde hrát. Tak já bych chtěla, aby mi tohle někdo zodpověděl. Hlavně teda tu stavbu průmyslovou. My ji tam teda nechceme. To vám říkám na rovinu. Tady chátrá třeba Fruta, areál Fruta. Tam byly 2 fabriky. Fruta a mlékárna. Teď se jděte podívat, jak to vypadá. Tam se můžou natáčet hororové filmy. Jo?
A nehledě k tomu, když teda přijíždí občan, já nevím, turista, co ho čeká při hlavní cestě, to je teda úplně šílenost. Pozemky jsou neudržované, třeba v těch Křešicích, tam se parkuje i v parku, jo. Nánosy, špíny, bordel, nikdo to nezamete, nikdo to neuklidí. Tak bych chtěla, abyste se k tomu nějak vyjádřili, protože už jako, já okolo toho chodím, okolo tohohle pozemku 370/1 už skoro rok, jsem ujišťována, že tam nic takového nebude, anebo než to bude, ale pomalu se k tomu schyluje. A já nevím, jestli to bude průmyslová hala o jednom patru, nebo o dvou, nebo mrakodrap. Jaká výroba? Dneska už to má zase další překupník, to už je třetí. A docela mě to znepokojuje, protože tady každý si přijde a za vámi si postaví něco. Takže bych chtěla, je to i, toto území je i z urbanistického hlediska do krajiny, jako tam teda průmyslová hala, nezlobte se na mě. No tak chtěla bych teda tady na ty otázky odpověď. Nevím, jestli mě jste schopni teda. Děkuju. A tyhle ty otázky samozřejmě. Děkujeme za ty podněty, které jste sem vnesla. Na ty otázky dostanete odpověď samozřejmě písemně, případně je tady zveřejníme, protože to jsou odpovědi na dotazy. Nicméně chtěl bych připomenout, že území, kde je někdejší Fruta, je sice ve městě, ale není ve vlastnictví města. To za prvé. Má to svého vlastníka, ten je odpovědný za to, jak to tam vypadá. Za druhé, to, co se ve městě staví, musí vždycky odpovídat územnímu plánu a stavebnímu řízení. Takže to v tomto smyslu potom po konfrontaci s územním plánem vám bude odpovězeno na ten dotaz, zda je tam hala plánována, kým je plánována. Rozhodně nepředpokládám, že nás podezříváte z toho, že tu halu budeme stavět my jako magistrát, případně město Děčín. Takže zase je to otázka toho, že tam někdo má nějaký záměr a ten záměr buď může uskutečnit, pak musí být v souladu se všemi legislativními podmínkami, anebo nemůže, protože prostě ten soulad nedosáhne. Takže na tyhle ty vaše dotazy dostanete odpověď do příště. Chcete zareagovat? Kátič se prosím. No, jak se to hodí? Jednou ten územní plán je neplatný, jednou je jako platí, tak jak to vůbec teda je pro občana? Jak se v tom má vyznat? Jako, já vím, že teda je to soukromý objekt, ale Fruta byla ve fondu majetku státu. Jo? Fruta byla naposledy ve vlastnictví státu v roce 90 nebo 91. Máte 30 let už je ve vlastnictví někoho jiného. To není vůbec vlastnictví města nikoho takového. Tenhle ten pozemek je, prostě tenhle ten areál má někdo v držení. Ale s tím územním plánem teda, jak to je? Jako jo, že... V územním plánu je to dál jako průmyslová zóna. No, ale... Je to místo, kde je přípustná výroba. Ale teďka vás zajímá úplně jiný kout Křešic. Vás zajímá ta křižovatka, která je minimálně o dvě dál,
kde vlastně doteďka nic nestojí a říkáte, že tam má stát jakási hala. No. Bude vám odpovězeno podle toho, co máme za podklady jako město. Nikdo bez souhlasu města nebo stavebních orgánů, což je přenesený výkon státní správy, tady není schopen nic postavit. Dobře, no, tak takhle by to bylo, no. Pan magistr Chmelík. Děkuji. Já paní Kindlové děkuji za ten podnět a naprosto jí chápu to její zděšení jako obyvatelky Křešic. Já bych chtěl poprosit pana Smíška, nevím teda, jestli se na něj obracím úplně přesně, protože nevím, jak teď funguje nebo nefunguje komise pro urbanismus a architekturu, ale myslím, že by bylo fajn, kdyby se ta problematika v té komisi projednala, problematika této konkrétní parcely. Určitě to není jednoduchá záležitost, jestli si pamatuju dobře, tak tato parcela byla předmětem změny stávajícího územního plánu někdy možná před 20 lety. Myslím, že to byla první změna, která se dělala toho plánu, který aktuálně, toho územního plánu, který aktuálně platí, ale teď si to, nejsem si jistý, jestli si to vybavuju úplně přesně. Nicméně obecně, co se týče Křešic, Křešice mají celou řadu problémů, které spadají do toho oboru, kterému říkáme urbanismus, a které ani ten splatný územní plán, ani ten připravovaný územní plán úplně neřeší. A bylo by fajn, kdybychom se na Křešice soustředili. Já mám pocit, že jsem o tom už tady vícekrát mluvil. Je tam naakumulováno celá řada otázek, ať už co se týče těch průmyslových zón, dopravy, problematiky, plánování případného nějakého individuálního bydlení a podobně. A je tam, přesně tam opět platí to slovo, o kterém jsme se bavili v situaci kolem nádraží, komplexní řešení. Křešice by si zasloužily územní studii, která tu čtvrť a celou tu oblast dobře naplánuje a dá jí nějakou perspektivu do budoucnosti. Bohužel v tuto chvíli mnoho desetiletí tam panuje chaos a je to špatně a díky tomu chaosu vlastně pak vznikají i ty otázky, které tady přednesla paní Kindlová. Děkuji. Já děkuji za diskuzi. V tuto chvíli nemáme přihlášeného nikoho dalšího do diskuze s občany. Nicméně tím, že jsme zveřejnili tu časovou dotaci o 14 hodin, je naší povinností vlastně se v tuto chvíli se tu znovu ve 14 hodin sejít, pokud by byly další dotazy občanů. Já předávám slovo panu primátorovi, jestli teď tedy přerušíme a setkáme se znovu ve 14 hodin, nebo jak na to budeme nahlížet. Děkuju. Děkuju. Já se domnívám, že jsme to nezveřejnili jako pevný bod. Ani to nebylo zveřejněno v pozvánce. Nicméně tímto jsme projednali všechny body dnešního programu. Já pak vyhlásím přestávku. Jenom bych chtěl říci, že zastupitelstvo další se bude konat 29. června, a to v době tak, jak jsme zvyklí, to znamená od 14 hodin s diskusí občanů od 16.30. Takže to je to příští zastupitelstvo. Pan Ženu Kupš má technickou. Už? Jenom dvě upřesnění, Jirko. Zaprvé v pozvánce, nebo respektive ve svolání zastupitelstva bylo napsáno, že předpokládaný začátek diskuze s občany ve 14 hodin bude. Předpokládaný. Jasně, ale bylo to tam napsáno, takže není to, že bychom to nikde nezveřejnili jako město. A za druhé, ještě jsme neprojeli všechny body, ještě máme dotazy a informace členů zastupitelstva města. Takže by bylo možná dobré projet tento bod
aby se nám to případně po té diskuzi po 14. hodině nenatáhlo zase ještě výrazně dál. Možná to bude prázdný bod, nevím, ale každopádně by bylo vhodné dát mu prostor. Jo. No my máme projeto prakticky všecko. Nic jsme tam nezanedbali. A já, když dovolíte, tak dokončím tuhle tu myšlenku ještě. Je 22.6. se bude konat koncert Kytar Arte Tria v 19 hodin a tímto koncertem bude veřejnosti předán úplně nový prostor víceúčelového sálu bývalé knihovny, tedy v Podmoklech v budově A6 magistrátu. Takže vás zvu, abyste se přišli podívat, pokud vám to čas dovolí a pokud je to váš šálek kávy. Já teď vyhlásím 5minutovou přestávku, když si ujasníme to, zda můžeme ukončit zastupitelstvo dříve než v avizovaných 14 hodin a 1 minutu a pak uzavřeme zastupitelstvo města. Takže 5minutová pauza, prosím. Tak máme před sebou ještě jeden bod tohoto jednání zastupitelstva, zasedání zastupitelstva, a to je tedy dotaz a informace členů zastupitelstva. Takže otevírám diskusi k tomuto bodu. Přihlášený do diskuse byl pan inženýr Kupš. Teď nám zbělely obrazovky, tak... Takže, jestli se můžeš přihlásit znovu, tak máš slovo. Děkuji za slovo. Já bych jenom chtěl krátce navázat na věc, kterou už tady dneska zmínil kolega Brčák. Týkalo se to informace o těch nových hlasovacích zařízeních, kde jsme dneska obdrželi někteří z nás, teda nemyslím my všichni, co tady sedíme, ale někteří z nás, informaci od úředníků z magistrátu, kolik to stálo. To bych teď asi nepotřeboval komentovat, ale je tam jedna věta, která mně nepřijde úplně správná a bylo by dobré začít přemýšlet trochu jinak. A ta věta je, že náklady na zavedení systému jsou nulové, neboť vše řeší oddělení IT magistrátu Děčín vlastními silami. Tak já bych chtěl říct, že oni v ty vlastní síly taky něco stojí a máme mzdové náklady a ty určitě nejsou nulové. Takže pokud si někdo myslí, že všechno, co uděláme sami, tak nás nic nestojí, tak je to trochu chybný předpoklad v tom, že i ti lidé něco stojí a pokud tomu věnují nějaký čas ve své pracovní době, tak zcela jistě jsou to náklady magistrátu a musí se s nimi počítat. Není to tak, že ti lidé by tam jinak prostě být nemuseli a nemuseli se platit, nebo prostě mohli by dělat něco jiného. Takže každopádně to, že něco dělá vlastní oddělení magistrátu, neznamená, že máme nulové náklady. Takže tady bych poprosil pana tajemníka, až příště budeme dostávat informace o tom, co kolik stojí, tak aby tam třeba bylo i uvedeno, pokud něco dělají oddělení magistrátu, tak jaký tomu věnují čas, kolik hodin, aby jsme věděli, jaký je rozsah tady těch činností, protože opravdu zadarmo ty lidé nejsou. Děkuji. Taky děkuji. Pan náměstek Němeček má slovo. Dobrý den. Já jsem vás chtěl jenom pozdravit a chtěl jsem si to vyzkoušet. Děkuji. Děkujeme. Je vidět, že to funguje. A o to je potěšitelnější, že to je s nulovými náklady. Další připomínky, dotazy, informace. Pan Sklenář. Tak já bych se rád jenom na chvilku vrátil ještě k té diskuzi o dopravě, protože jsem nechtěl narušovat bod s názvem informace o činnostech orgánů města, a teď už to asi půjde. Mě trošku zarazila poznámka pana náměstka Smíška,
že dnešní diskuze se nemůže v podstatě zúčastnit, protože nemá dostatečná fakta, která už ale bude mít za 14 dní na tom semináři o dopravě, na který nás pozval. Jo, to mě trošku udivuje. A druhá věc je poznámka, že já jsem ještě teda z té generace řidičů, kteří po Podmukalské ulici jezdili obousměrně, pamatuju to, jezdil jsem tam a pamatuju si, jaké to mělo problémy a které problémy odpadly tím, že se ta ulice stala jednosměrnou. Protože nás pan Smíšek upozorňoval na to, že naše bratrské město Ústí nad Labem nám sem příští rok pošle hromadu dopravy ne podél Labe, ale po 13. tak se obávám, že kdyby Podmukalská ulice byla obousměrná, tak budeme mít dopravu ve městě ucpanou opravdu až minimálně do toho Binovla. Jo, a to bychom si asi nikdo nepřáli a nepomůže nám v tom ani drobná úprava kruháče u Lidlu. Děkuju. Děkuju. Odpověď dáme písemně. Zareaguješ hned? Dobře. Pane Sklenář, já jsem se nevyjadřoval tak, že nemám já ty fakta. Já jsem si spíš byl celkem dost vědomý, že nemají kolegové ta fakta. Asi tím to bylo myšleno. Já mám celkem jasnou představu, jak funguje doprava v Děčíně. To je asi celé. Děkuji. Ještě někdo se chce vyjádřit? Pokud tomu tak není, tak já přerušuji jednání zastupitelstva a pan inženýr Brčák. Děkuji. Já jsem se chtěl teda zeptat, jestli výstupem této snahy o zprůjezdnění Podmokelské obou směrně, jestli bude zase nějaká studie od ČVUT. Děkuji. Tak, pane náměstku. Myslím si, že už před několika lety jsme to zpracovávali. Myslím si, že k tomu byly i nějaké studentské práce, jestli se nepletu. Takže ano, myslím si, že máme nějaké podklady k tomu. Dělali jsme i nějaký dopravní průzkum, když jsme připravovali pro ŘSD nějaké materiály. Takže ano, jsme schopni celkem relevantně k tomu dát nějaké vyjádření. Děkuju. Ještě můžeš reagovat? Děkuji za slovo. Teď nevím, jestli mi odpovídal pan Smíšek jako náměstek primátora nebo jako vedoucí tedy pracoviště ČVUT. Kdo má teda ty podklady, jestli město nebo ČVUT. Nicméně moje otázka teda byla na novou studii nějakou od ČVUT. Děkuju. Pan Valko. Děkuji za slovo. Já bych tady tuhle otázku jenom trošičku rozšířil v tom smyslu, jak jsem se vyjadřoval na předchozím zastupitelstvu vlastně k tomu pojištění toho přívozu, toho kyvadlového prámu. Nevím aktuálně, jakým způsobem se tam postupuje, ale mě by spíš zajímala otázka právě přesně to, co říkal Tomáš Brčák, ve smyslu, zdali město, pokud jsou nějaké takové studie, oslovuje i jiné ústavy pro vlastně zjištění nějaké zakázky jako takového parametru, aby jsme jako město věděli, že třeba tamhle nějaký ústav, který by nám vlastně stejnou studii provedl třeba za levnější cenu, po případě provedl lépe než ČVUT. Není to myšleno proti ČVUTčku jako takovýmu, ale aby jsme my jako město měli to srovnání a věděli, že třeba tamhle v Praze může být ústav, který by to mohl provést lépe, po případě za lepší cenu. A to si myslím, že je ta podstata věci, aby jsme měli to porovnání. Pokud ho nemáme, tak si myslím, že to je chyba. Děkuju. Pane Žerokupš. Já tedy ještě jedno téma bych tady rád otevřel, a to je téma navýšení prostředků pro sport, které se tady hlasovalo před pár týdny. Když jsme o tom hlasovali, tak bylo řečeno, a myslím si, že můžu říct slovo i slibováno, že ty prostředky
půjdou z nějakých úspor. Když si přečtete usnesení Rady města, tak Rada města před pár dny přijala usnesení, že ty prostředky půjdou z kapitálové rezervy. Takže nejde to z úspor, jde to z rezervy, která z nějakého důvodu byla v určité výši, ale evidentně, když je potřeba peníze přesunout, tak nejjednodušší cesta, než hledat úspory, je vzít to z té rezervy, aby už právě ta rezerva radši ani nebyla. Což si nemyslím, že je správné, a myslím si, že by se skutečně na takovéto věci, když už, tak měli hledat úspory a ne přijímat rozpočtové určení, že skutečně snížíme rezervu, že město nebude mít na případné nenadálé výdaje, a to se dávalo do dotací. Děkuji. Já si na to dovolím zareagovat. Rezerva nelze tvořit jinak než z úspor, případně z dodatečných příjmů. To znamená, že prakticky použití prostředků z rezervy je vždycky použití prostředků, které někdo nějak ušetřil, které nebyly spotřebovány v rozpočtu města. Když budeme mít vyčísleny úspory v provozu města, tak samozřejmě budeme přesně identifikovat, z čeho byly ty peníze použity. Pan Žiru Kupš. Já myslím, že všichni víme, že úspora není to, že neutratím všechny svoje peníze. Úspora je, že to nevydám na něco, co jsem měl v plánu, a tam ty výdaje snížím. Ale to, že máme příjmy v určité výši, výdaje byly naplánovány nižší, tak ten rozdíl není úspora, ale to akorát neutrácíme všechno, co máme naplánováno na té příjmové straně. Úspora si představuju tak, že se sníží některé plánované výdaje, ale tam k ničemu takovému nedošlo. Ale v tomto nejsme v rozporu. Tam jde o to, že ta rezerva, tak jak je teďka vytvořena, tak je vytvořena z toho, že někdo neutratil prostředky v dosavadních rozpočtech, ať už minulých nebo těchto. A tu identifikaci těchto prostředků uděláme ve chvíli, kdy ta úspora skutečně vznikne. To můžeme obratem v podstatě do příštího jednání zastupitelstva říci, kolik jsme uspořili peněz během těchto prvních 5 měsíců. Pan Žilin Brčák. Mně ta argumentace tady tvoje připadne, jako kdyby si vstoupil do ODS, ty taky se tváří, že dělají úspory a přitom je prakticky nedělají. Ale já myslím, že Martin to pojmenoval velice, velice pregnantně. Prostě tam rezerva byla nějaká naplánovaná od začátku. A vy jste z té rezervy ty prostředky přesunuli na tento konkrétní účel. To, o čem a co Martin v podstatě tady má jako základní připomínku, je to o tom, že to mělo jít jako úspora, to znamená měl z těch, já říkám, mandatorních výdajů ideálně prostě, a ne, že se někde něco neprostaví, to zase za mě není žádná úspora, ale to, že byste prostě přišli s tím, takhle bych si to představoval třeba já, že řeknete, že já nevím, na nějakém odboru tak ušetříte jednoho zaměstnance a na druhém odboru něco jiného, a nebo se něco udělá, nějaké opatření, které povede ke nižší spotřebě například. Tak to je úspora. A pak si umím představit samozřejmě, že to má smysl, ale ne, že se z kapitálové rezervy, která například byla na to, že třeba přijdou zase nějaký rychlý povodně nebo něco jiná havárie, tak prostě, že nebude potom kde brát. Děkuju. Pan inženýr Kupš. Já bych tedy poprosil o informaci, a samozřejmě stačí písemně, nemusí to být hned a tady, jaká je podle současného rozpočtu platného a včetně všech rozpočtových změn, jaká je výše kapitálové rezervy města a jestli tato rezerva pokrývá i rizika, která máme především se soudním sporem ohledně vracení dotace a k tomu příslušejících plateb, které hrozí
finančním úřadu jakožto pokuta. Takže jaká je aktuální výše té rezervy, jestli bychom se mohli dozvědět, té kapitálové rezervy po zohlednění všech změn v rozpočtu, které přijala Rada města. Děkuji. Já vyzvu paní Žilku Čičákovou, jestli má tuto informaci sebou. Pokud ne, tak doplníme tuhletu informaci zase do příštího zastupitelstva. Dobrý den. Nemám s sebou informaci o přesné výši kapitálové rezervy, ale je řádově 32 milionů v tuhle chvíli. Děkuju. Pan náměstek Němeček. Dobrý den. Když se bavíme o těch 5 milionech, tak vám můžu říct, že to šlo do sportu a že to je opravdu dobře využitých 5 milionů. Dobře využitých. Děkuju. Děkuji. Pan Žilino Brčák. Vašku, promiň. Já s tebou tady se nikdo nebude bavit o účelu, ale o tom, kde na to vezmeš. To je jediný problém, který my se zabýváme. Já chápu, že vaše koalice se tím nikdy nezabývala, takže to asi teď těžko změníme. Děkuju. Pan Žilino Kupš. Já jsem jenom chtěl říct to samé, co řekl právě Tomáš Brčák. Nejde o to využití, ale kde se to vezme, Vašku. Děkuju. Nikoho dalšího nevidím do tohoto bodu přihlášeného. Takže je za 10 minut 1, takže já přerušuji jednání zastupitelstva města do 14 hodin, kdy se tady znovu sejdeme a vyřídíme případné přihlášené občany z řad veřejnosti. Takže děkuji zatím. Pokud někdo z vás má nějakou neodkladnou záležitost, tak s ním samozřejmě loučím a děkuji za účast. Hezké odpoledne, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, protože pokles počet přítomných zastupitelů pod usnášení schopné minimum, tak budeme nuceni přikročit k přerušení zastupitelstva. Já se ještě zeptám paní náměstkyně Lehké, zda máme někoho přihlášeného do diskuse. Jen pro zajímavost. V tuto chvíli není nikdo z občanů přihlášen do diskuse. Tak děkuji. No a tímto pádem tedy ukončuji dnešní jednání zastupitelstva a těším se na další zastupitelstvo. Pan Žeru Kupš, technická. Já bych se tedy chtěl zeptat, jestli můžeme očekávat to další zastupitelstvo do 15 dnů v souladu s jednacím řádem. Nebo jak to bude, jenom aby jsme věděli, jak si naplánovat svůj čas? Je to hrozné, ale asi to budeme muset dodržet. No. Je to tak, právní službo? Já se omlouvám, je to pro mě strašně složitá technika, takže než to tady zprovozním. V každém případě do diskuze se nikdo nepřihlásil ještě před poznámkou, že není zastupitelstvo usnášení schopné, tudíž vlastně se vyprázdnil obsah zastupitelstva, takže a protože nebylo o čem zhlasovat, tak by se zastupitelstvo svolávalo za 15 dní bez obsahu, bez programu, který byl vyčerpán. Takže ve své podstatě není o čem hlasovat na příštím zastupitelstvu, když to takhle vezmeme úplně pragmaticky. Takže sice bychom zastupitelstvo svolali,
ale bez obsahu. To znamená, zase bychom ho zrušili. Hned ten den bychom se zase rozešli, takže asi zřejmě by bylo záhodné udělat zastupitelstvo v normálním termínu a probrat případné dotazy tam. Takže děkuju. Chceš něco doplnit, Martine? Pokud ne, tak já děkuji za účast a aktivitu na dnešním zastupitelstvu a dnešní zastupitelstvo tady oficiálně ukončuji a podle řádného rozpisu bychom se měli sejít tedy 29.6.2023 s tím, že naprosto stěžejním bodem tohoto zastupitelstva červnového na konci měsíce bude závěrečný účet města, který vypadá takto, bude buď byl, anebo v nejbližší době bude vyvěšen na úřední desce města k diskusi a ke schválení na příštím zastupitelstvu. Předpokládám, že předtím bude projednán tedy ve finančním výboru zastupitelstva. Děkuji a těším se na shledanou.